Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Pánové, slyšíme se? Hezký večer. Ahoj Martine, zdravím tě, zdravím všechny posluchače. Máme pátek po 19. hodině, posloucháte jako vždy naší tradiční páteční seanci. Doufejme, že jste patřičně oslavili 31 let výročí po sametové revoluci, kdy slavíme svobodu, alias 15 metrů od sebe v nákupních obchodech, zákaz nočního vycházení, ale máme svobodu demokracie, buďme rádi, vstříc svobodným šťastným zítřkům. Takže zdravím všechny a zdravím i tebe, VK, ahoj. Ahoj Vítku, ahoj Martine, já vás zdravím. Dneska opět probereme aktuální nová témata za poslední uplynulý týden. Myslím, že to, co se vlastně událo tento týden, tak vlastně vstoupí do historie i s ohledem na to, co se vlastně děje na Slovensku, takže pokud budou dneska poslouchat slovenští posluchači, tak to jistě bude velice výživné, takže já přeji krásný, pěkný večer. Fajn, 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 je to vaše, pánové. Díky, Martine, my se dnes proběhneme po světě, začneme Českou republikou, samozřejmě naší domovinou, potom půjdeme druhým tématem na Slovensko a zakončíme to Spojenými státy americkými, protože tam je to velmi ožehavé, ta situace, která tam probíhá. Takže začneme Českou republikou. Podezření na software falšující hlasování už i v České republice, přátelé. Během hlasování o prodloužení nouzového stavu v Poslanecké sněmovně došlo k překlopení hlasu odpůrců prodloužení, takže na sjetině měli výsledek, že hlasovali pro prodloužení. Já nevím, fungujeme Skype, já jsem tam slyšel nějaký asi chat, ale to nebyl výpadek spojení, takže fungujeme, že asi. Určitě fungujeme. Jo, výborně. Dobrý, slyšíme se. Na ty nesrovnalosti upozornili hned dva poslanci, mimochodem k tomu se za chviličku dostaneme. Miloš Zeman také ztratil poslední zbytky integrity, což nám opravdu spadla čelist, protože vyzval Donalda Trumpa k uznání porážky. Ten přitom ve Spojených státech míří k volebnímu vítězství poté, co advokátní tým republikánů odpálil bombu, že firmu stojící za výrobou volebního softwaru ve Spojených státech řídí člověk, který byl viceprezidentem George Sereš Investment Fund a je současným členem představenstva Open Society Foundations George Sereše. Těm Spojeným státům se dostaneme v samostatné zvláštní kapitole, jak jsem řekl v úvodu, ale abychom si provedli takový ten telegrafický popis, zhodnocení, shrnutí, co se vlastně stalo v České poslanecké sněmovně s tím překlápěním hlasu, pokud to ještě nikdo nezaznamenal, VK. No, tohle to jako není něco ojedinělého, protože určitě víte, že v poslanecké sněmovně čas od času dochází k tomu, že někdo zpochybní výsledek hlasování, protože zmáčkne tlačítko například hlasovat ve prospěch návrhu pro návrh a na sjetině má, že hlasoval proti, anebo obráceně. Hlasuje proti a na sjetině potom je oznámení, že hlasoval pro. Tohle to není, to se neudálo jenom včera, to je určitě, když sledujete různé ty takové ty televizní pozdě v noci večer na českých televizích, takové ty přenosy z poslanecké sněmovny, tak tam víte, že čas od času tohleto se vždycky objevuje, ale už dlouhodobě, trvale, pravidelně a vždycky při takových některých jakoby vypjatých hlasováních, kde jako většinou se něco rozhoduje, něco klíčového. No a tohleto se vlastně objevilo ve chvíli, kdy se hlasovalo o prodloužení nouzového stavu do 12. prosince v České republice. Účast na tom hlasování byla úplně neuvěřitelná, tam byla snad jenom půlka sněmovny, většina lidí nebyla přihlášena, nebyli omluveni, byli jenom nepřihlášeni. Nevím, z jakého důvodu to je, jestli se nechodí do práce, anebo kvůli nějaké covidové nemoci, tam je dohodnuto, že prostě budou chodit jenom v půlce, nebo jenom polovina lidí do sněmovny, co jsme dostali do naší redakce upozornění od jednoho čtenáře, že prý existuje nějaká dohoda, nebo že je jenom poloviční účast ve sněmovně na základě nějaké dohody. Pokud je to pravda, tak je to neuvěřitelný skandál. To by se mohli přece zaměstnanci jakéhokoliv podniku dohodnout, aby v rámci sociálních odstupů a distanců si řekli, hele, Franto, hele, Karle, hele, Lojzo, dohodneme se,
chodí nás na dílnu 20, bude nás tam chodit jenom 10. Ale budeme všichni brát platy normálně. Co to je? Já nevím, jestli je to hoax nebo dezinformace, ale tímto bych chtěl jako požádat všechny naše posluchače, aby zjistili, nebo pokud by nám mohli poskytnout, já vůbec nevím, co se tam u vás děje v České republice, protože tam je možný úplně už všechno. Možná, že to je fakt pravda, já to nezaregistroval, když tak mě opravte, ale pokud existuje nějaká dohoda, že v poslanecké sněmovně polovina lidí nebude chodit do práce, polovina poslanců, bude tam jenom druhá polovina, že se to takzvaně vychangeuje, vybalancuje a bude tam jenom polovina lidí hlasovat v jakémsi poměrovém kvóru, tak to jsme úplně v prdě na věži, kde se a tak dále, že zástupci Vatikánu. Já se omlouvám za tady ty výrazy, ale to prostě je něco neuvěřitelného. Pokud je to pravda, pokud to není hoax, tak a teď jak to je, že jo? Takže to jenom ukazuje na to, že v poslanecké sněmovně, když se hlasuje o prodloužení nouzového stavu, tak je tam polovina lidí. No, byla tam polovina lidí, polovina poslanců, kteří berou horentní platy 200, 300, 400 tisíc měsíčně, oni nejsou schopní přijít do práce. Co to je? Co to má znamenat? Takže konec. Odebrat mandát, běž na úřad práce. A dáme tam někoho jiného. Chápete? Nosaté právo. Oni nejsou schopní ani jít do té práce. Co to má znamenat? Co je to za bordel? Neuvěřitelný bordel. Proč jim to tolerujete, těm poslancům? Proč tam nejsou okamžitě statisícový demonstrace před poslaneckou sněmovnou? Proč nedojde k blokádě budovy vlády a požadování zjednání nápravy? Musíte se postavit za svoje vlastní věci. Aspoň tedy jako ti Slováci na tom Slovensku, jak tam udělali tu demonstraci toho 17. K tomu se dostaneme. Ale tohleto jako hned z začátku, já jsem prostě strašně rozčílený, protože jestliže je tohleto pravda, že do poslanecké sněmovny chodí jenom polovina Knesetu, tak ta druhá polovina teda potom bere plný plat a je potom někde kde. V zavřených hospodách, kam veřejnost nesmí a oni tam potom mají mecheche a trachtace jako vys pan Primula na vikárce v noci, nebo to nebylo na vikárce, to bylo tam u těch u fláterníků, že jo. Takže co to má znamenat? Co to je? Co je to značit? Je to debíly. Ale kdo? Ne oni. Občané. My. Takže k čemu došlo? Oni v té poloviční sestavě, oni tam hlasovali včera o prodloužení toho nouzového stavu, toho výjimečného stavu, to je jedno, jak to nazvete. A dva poslanci, samozřejmě jedním z nich byl Miroslav Kalousek, no a tím druhým poslancem, pokud teda já se na to ještě pro jistotu podívám, protože to je důležité vlastně zjistit, aby jsme se tady nešířili nějaké dezinformace, tak tím poslancem byl z KDU ČSL pan poslanec Stanislav Juránek. No, takže on oznámil po skončení hlasování, že hlasoval proti prodloužení toho nouzového stavu a na sjetině mu prostě vyjelo, že hlasoval pro. Bylo započítáno, že hlasoval pro prodloužení. Přihlásil se i Kalousek, on také hlasoval proti a zase taky na sjetině má uvedeno, že má pro. Co to má znamenat? Co to je? No ano, je to překlápění hlasů. Překlápění hlasů poslanců. Protože oni to testují, ne teda poslanci, ale ti, kteří vlastně ovládají pražský Kneset, tak testují pozornost poslanců a překlápějí 2-3 hlasy. Pomáhají měnění výsledků voleb přímo, protože oni ví, že poslanci jsou pod vlivem. Oni samozřejmě chlastají. To, že poslanci parlamentu chlastají, teď nemluvíme jenom panu, že jo, bývalém předsedovi, že jo, ale že jo, jak říkal Andrej Babiš, že už je zase pod vlivem a tak dále, a on potom na něho útočil, že jo, a tak dále. Ale samozřejmě, však oni tam mají nízké ceny, oni se tam chodí do toho bufetu, že jo, poslaneckého. Chlebíček za 3 koruny. No kde se berete chlebíček za 3 koruny? Běžte si koupit chlebíček za 3 koruny někde v Praze, kde stojí kolik? 25, 30 korun co jeden chlebíček? Nebo 40? Já už ani nevím. Poslanecké ceny. No,
A víte proč? No, protože oni jsou chudí, ti poslanci, víte? Oni jsou chudí. Oni nemají ty vysoké platy. Oni tam dělají skoro zadarmo, že jo? Tak musí mít lacinej bufet. Neuvěřitelný, to je... A rozumíte, gojím nechají sebou vorat. To znamená, jak si to uděláte, takový to máte. Ale čemu, vlastně, co to znamená? To znamená to, že vy tam máte zvolené poslance. Teď oni, když jsou trošku pod vlivem, jsou trošku nalitý za ten laciný alkohol, který tam rozlévají, nebo který tam přinesou zvenku, nebo já nevím, jestli už to zakázali prodej alkoholu v tom bufetu, nevím. Tak oni nedávají pozor. Jo, nedávají pozor. Oni to zmáčknou, ono to tam vyjede, oni to tam nevidí, nekontrolujou to. A teď 2, 3, 4, 5 hlasů, že? 6, 7, klidně 8 hlasů se překlopí. A teď kdo to zpochybní? Pár lidí to zpochybní. No nikdo to nekontroluje, to pár lidí to zkontroluje. Takže takhle se pomáhá prosazovat některá usnesení, nebo prosazují se některá usnesení, že se překlápí hlasy. A když se na to přijde, nic se neděje, řekne se, aha, asi se něco stalo. Co se mohlo stát? Jak se může stát, když zmáčknete tlačítko, hlasuji proti, to červené, proti návrhu? Jak to, že na sjetině máte zelené pro? To se nějak zamotal časoprostor? Ne. Systém počítačový, ten server, který tam sedí na druhém patře poslanecké sněmovny, že? Tam sedí ty servery, ze serverovně. Tam běží programy, které to překlápí. No proto bychom rádi se dostali k těm softwarům, samozřejmě administrátor, že jo, by to posunul do Spojených států. Jsme dostali kontakt na skvělý kontakt na tu bezpečnostní firmu, která prováděla vlastně audit počítačového systému Dominion ve státě Kentucky, tak máme kontakt na pana vedoucího nebo šéfa CTO, technického ředitele, jsme dostali do redakce. Jsme ve styku, v korespondenčním, takže my jsme dokázali zajistit audit českého volebního softwaru a nejenom volebního, že jo, co mají na ČSU, ale i vlastně softwaru toho sčítacího, co mají ve sněmovně. By nás zajímalo, kdo tam dělal audit, co tam běží vlastně za programy. Takovej bordel neuvěřitelný. Legálně zvolení poslanci. Poslanci, kteří vyšli z vůle lidu, i když tak různě žijou ty volby, ale jsou tam a oni hlasují a teď někdo, nebo někdo, něco jim překlápí hlasy v poslanecké sněmovně. Takový skandál. A výsledkem je, že ten, který šéfuje oné zasedací schůzi Knesetu, tak jediné, co udělá, že dá hlasovat o námitce a že se to jako bude hlasovat znovu, takzvané se to projede, buď se to povolí, že se bude hlasovat znovu a jako, že se to udělá znova, anebo se to jako zamítne, že teda se to překlopí, nepřeklopí, no prostě to něco neuvěřitelného, chápete? Takhle se, a takhle se dělá demokracie. Dem okrást je. To je opravdový skutečný výraz demokracie. To je úplně slovo, které je mylné, které je špatně vyrobené, je špatně sestavené. To slovo původně znamenalo jdem okrást i je. Kdo to je? Je. No občany. Dem okrást i je. To je demokracie. A takhle to funguje i v českém Knesetu. To znamená, máte tam poslance, oni hlasují proti prodloužení výjimečného stavu a software to překlápí. Je to jenom ten samý problém ve zmenšeném měřítku, mnohem a mnohem menším, zanedbatelném v uvozovkách, jenom 10 milionů lidí, český gojím, co to je? To je nic. V porovnání se Spojenými státy, kde došlo k manipulování voleb v obrovském měřítku ve velkém. To znamená, novináři, čeští novináři, mainstream nebo nový, tedy označení jako hloupý stream, lame stream, nezajímají se o to, nezajímá je to. To znamená, že nějaký software v poslanecké sněmovně překlápí hlasy při sčítání. Takže tohleto, o to by se měl někdo zajímat. Minimálně někdo. No, samozřejmě, že není o to vůbec zájem, že
máte nějaký software. Představte si, když ty poslanci se si toho nevšimnou. Kdyby to, tam byl rozdíl při tom hlasování, že 42 lidí v té poslanecké sněmovně bylo proti prodloužení toho výjimečného stavu a 56 bylo pro prodloužení. Představte si, kdyby to bylo těsnější, kdyby tam byl rozdíl třeba toho jednoho hlasu. To znamená překlopení dvou hlasů ve prospěch pro, by to prošlo. Kdyby nebyli poslanci pozorní, to znamená, kdyby si nekontrolovali, že někde je sjetina, že jim to vyjede, oni se podívají do toho seznamu a tam koukají svoje jméno, jak jsou tam označení. No, oni to zkouší. Oni si vyberou poslance. Víte, proč to zkusili na Kalouska? No, protože on má známou historii svých, řekněme, veselých epizod, že? V uvozovkách řečeno. Různých posilnění, různými nápoji a tak dále a tak dále. Znamená, oni mají vytipovaný poslance. Někdo tam třeba spí, někdo podřimuje, že jo, tak neví, která lítá. A oni to zkouší. Překlopí mu, tady mu překlopí hlas, tamhle, protože si říkají, on třeba nebude pozorný. Takhle se to dělá. Myslíte, že to je náhoda? To není náhoda. Chápete? Víte, jak dopadly volby rakouského prezidenta? Se překlápily hlasy a najednou přicházely ze zahraničí hlasy pro pana van der Bellena. Byly okrsky, které měly 200% volební účasti. Jako v Michiganu teď. Tam 300% volební účast. V Michiganu, v Detroitu. 300% v jednom okrsku. 280%. Oni teď dávají k soudu, k nejvyššímu soudu. Takovej bordel neuvěřitelný. Biden raději schovávají do toho, teď, že byl schovaný zase, protože měl strach, jako, že by se mu něco mohlo stát, tak ho schovávají ve sklepě, zase tam v té vile v Baltimoru. Mají schovanýho Bidena, radši ho neukazují. Ukradnul volby. To je, chápete? A tohle to se děje vlastně i v těch menších vazalských státech. I v těch menších. To znamená v Evropě, že? A oni to zkouší. To znamená v malých státech, nasazené systémy, že? Volební. A to je velmi důležité. Já o tom chystám článek. Já jsem dneska nestihnul, takže teď v pátek ještě nevyšel článek, ale chystám překlad videa. Sydney Powell měla včera s Rudym Giulianem takové povídání, vystoupení, no a tam vlastně říkala, jak to funguje. No a takhle to fungovalo v roce 2017 v České republice, když se sčítali hlasy v Českém statistickém úřadu říjen 2017 po skončení voleb do poslanecké sněmovny. Sčítali se hlasy a když se sčítalo, tak najednou vypadnul sčítací server Českého statistického úřadu a říkalo se, potom bylo prohlášení, že ten výpadek jako neměl vliv na započítání hlasů a že tam žádný vliv nebyl a tak dále, že to bylo nějak kvůli přerušení dodávky elektřiny, nějaké jističe, nebo tam to nebylo ani přesně specifikované, proč ten výpadek nastal, ale co se stalo? Po nahození sčítacích systémů najednou se dostala TOP 09, najednou skok, přibylo jim asi, myslím, 15 700 hlasů z ciziny, ze zahraničí a dostali se do poslanecké sněmovny. Na poslední chvíli. Skok. A přesně o tom to hovořila Sydney Powell včera, že tenhle ten systém, Sequoia systém, Dominion software, přesně funguje tímto způsobem. Ten algoritmus se totiž aktivuje výpadkem sčítacích serverů. Je to signál na spuštění toho skriptu. Shodíte server pod nějakou záminku. Výpadek elektřiny, vyhodíte jistič, prasklá voda, prasklé potrubí, vys, volby. Důvodem ta voda praskla teď, když byly krajské třetiny, se na taky praskla voda. Ano, praskla voda znovu. V Českém statistickém úřadu teď před dvěma měsíci při sčítání, před měsícem při sčítání voleb do krajů a senátu, znovu v Českém statistickém úřadu, tentokrát to nebyla elektrika, že by vypadla, ale praskla tam voda pro změnu. Voda totiž praskla i ve Filadelfii v noci z 3. na 4. listopadu při sčítání amerických voleb ve Filadelfii v centrální sčítací budově. Jim
praskla voda, proto údajně na 3 hodiny tam přerušili, vypadly sčítací servery. To znamená, to je naprosto jasné. Jakmile se během toho výpadku se tam aktivuje ten skript, který překlopí hlasy, přihodí je straně, která je vybraná, která je daná, po naskočení najednou vyletí číslo obrovsky nahoru. Vyletěla o 140 tisíc v Michiganu nebo ve Wisconsinu pro Joea Bidena a došlo k poklesu hlasů pro Donalda Trumpa. To znamená, ten skript okamžitě se nastartuje, přičte hlasy. Chápete? V den voleb výpadek elektřiny. V den voleb praskne voda. Kdo to kontroluje? Kdo vyrábí ty sčítací systémy? No, Sydney Powell včera odhalila. Společnost Smartmatic, která je skutečným výrobcem, je to firma, která neustále mění svoje jméno, tak společnost Smartmatic sídlila ještě před několika dny v Kanadě, v Torontu, společně se společností Dominion Voting Systems a sídlili v budově, která patří Open Society Institute George Sereše. No to není všechno, proč oni tam vlastně bydleli, že? Proč oni tam měli sídlo do 6. listopadu, když se odstěhovali 2 dny, 3 dny po amerických volbách. No, je to z jednoho důvodu. Protože ta společnost Smartmatic, která vyrábí americké volební softwary, tyhle, ty, které překlápí hlasy, je v majetku konzorcia SGO Corporation, to znamená, to je holding, který drží majetek nebo vlastnictví této společnosti Dominion, respektive Smartmatic. A tady ta společnost je vlastněná, řízena lordem, britským lordem Markem Maloch Brownem, který je v této chvíli viceprezidentem Open Society Institute George Sereše v této chvíli. To znamená, že americký volební software vyrábí firma kontrolovaná člověkem, který je viceprezidentem Open Society Institute George Sereše. Hotovo, vymalováno, 20. Zapomeňte na demokracii. To je něco. Takže někdo by si mohl myslet, že tohle je izolované do Spojených států. Není to izolované do Spojených států. Vašim poslancům překlápí software hlasy přímo v poslanecké sněmovně za bílého dne, jako by se nechumelilo. V Knesetu vám překlápí hlasy vašich zvolených poslanců. Nikdo nesvolá vyšetřovací komisi, jak je to možné. Udělat hloubkový audit toho softwaru. Kdo ho naprogramoval? Proč to není uveřejněno, ten program jako open source? To znamená program, který by byl veřejně sdílený, mohl by být auditovaný a tak dále, co to má vůbec znamenat. Nikdo to neřeší. Nikde nejsou informace o sčítacím softwaru, který používá Český statistický úřad pro výsledky a vypočítávání výsledků voleb. Kde je jaký audit? Kde je otevřený zdrojový kód těch programů sčítacích softwaru ČSU? To znamená, aby to bylo transparentní. Aby odborníci na IT mohli prověřit, jestli tam nejsou někde nějaké bezpečnostní díry, jestli tam nemají otevřené porty na server, což jsou informace, co se šíří samozřejmě už delší dobu na Darknetu. Bylo to naposledy vlastně při volbách 2017, vlastně seznamy vlastně zranitelností a podívejte se na výsledky voleb ještě v předstihu, než jsou v České televizi, protože byl přístup, že jo, na sčítací server ČSU, tam byl skript, který umožňoval stáhnout vlastně v XML souboru volební data z ČSU. No. Chápete? No, takhle funguje systém, když je řízen diletanty. To znamená, když pán Bůh dopustí, i motika spustí.
To znamená, když dovolíte, aby systémy procesů řízení v rámci Knesetu, národního Knesetu, aby byly řízeny diletanty, znamená ať už diletanty nebo marionetami, tak dochází potom jenom pouze k tomu, že se vlastně jenom dělá hra na demokracii. To znamená, přetváří se, že to je přetvářka hra na demokracii, že něco je demokratické ve skutečnosti. Nemáte vůbec jistotu, v jakém prostoru, v jakém rámci demokracie se pohybujete. Protože znovu, já opakuji znovu, ještě nejsou Vánoce. Je teprve de facto jakoby poslední dekáda listopadu a v poslanecké sněmovně chybí polovina lidí. Polovina lidí nebyla přihlášena. Co dělali? Neměli tam očka. Se podívejte na tu sjetinu. Je tam proškrtnutý všedem. Lomítko. Nepřihlášen. Polovina lidí z hnutí ANO nepřihlášená. Polovina lidí z SPD nepřihlášená. Polovina lidí od KSČM nepřihlášená. Polovina Pirátů nepřihlášená. To znamená, co? Opravdu tam je taková dohoda, že tam bude jenom polovina lidí? To znamená, že co? Polovina lidí nebere plat? To bych se divil. A ta polovina, která tam zůstane, která hlasuje, tak tam ještě software zařídí, že dvou lidem. No možná, že více, ti se nepřihlásili, ti se to možná ani nevšimli. Tam překlápí hlasy. To je něco neuvěřitelného. To je, chápete, řeší se skandál, denodenně informujeme o tom, nebo skoro denně s nějakými přestávkami o tom, co se děje ve Spojených státech. Prostě skandál se sčítáním, s manipulováním, sčítáním hlasů, překlápěním hlasů. A ono se to děje za bílého dne přímo v poslanecké sněmovně. Přímo poslancům tam software překlápí hlasy. To je něco neuvěřitelného. Oni si to můžou dovolit? Jako kdo to potom rozhoduje? Nějaký software, který je dálkově hackerama ovládaný? To znamená, ten software, který tam zařizuje, tak je napíchnutý, to znamená, je nabouraný. Poslanecká sněmovna je hackersky nabouraná, teď někdo si dělá prostě srandu dálkově a ovládá, překlápí hlasy. Někdo z Lucemburska, nebo někdo z Frankfurtu, nebo z Mexika, tam překlápí nějaké hlasy a zkouší, jestli si toho Kalousek všimne, nebo jestli si toho všimne, já nevím, tenhle ten, nebo pan Juránek z KDU, jestli si toho všimne, nebo tady ten si toho všimne. No, jako kdyby si toho nevšimne, nic se nestane, tak by tam byly dva hlasy jako pro, ještě jako navíc, tak by to jako nezměnilo, ale jako co tam, jako kde tam máte zaručeno, jako že ti ostatní poslanci tomu věnují pozornost? Že těch hlasů nebylo překlopeno 5, 6, 7, 8. A když to prošlo, tak oni třeba teď to vidí, jak to dopadlo a radši nechtějí jako dělat vlny, aby řekli, aha, víte, protože takhle, tady jde o jednu věc. A o té ještě si musíme teď povýležité. Mnoho poslanců v té poslanecké sněmovně nesouhlasí s tím, co probíhá, nebo to, o čem hlasují. To znamená, někde se řekne, měli bychom to hlasovat takhle. A nechtějí ale na sebe upozorňovat. To znamená, přijde to hlasování, oni zmáčknou, že jsou proti, ale na sjetině mají pro. A teď jim je blbé to zpochybňovat a upozorňovat, když tam jsou ty televizní kamery, České televize a tak dále. Tam prostě přihlásit se a já jsem hlasoval, víte, protože nikdo to jinak jako nesleduje a je to na nich sjetinák a nikdo to nekontroluje, většinou ty webové servery, tam ty sjetiny na tom webu poslanecké sněmovny, to tam pár lidí to kontroluje, ale jinak jako nikdo na to nechce upozorňovat, tak jim je to blbý, jako to tam mediálně rozmazávat, já jsem hlasoval proti, já mám tam pro, tak aby na sebe neupozornili, tak třeba mlčí. Chápete? Mlčí. To znamená, aby nedošlo k nějakému politickému lynči, že vy nejste zodpovědný, vy jste super roznašeč, super spreader, prostě covidu, že nechcete, aby byl nouzový stav, to znamená, oni to jako nechají prostě jako projít, to znamená, nemáte zaručeno, že tam byly překlopeny jenom ty dva hlasy a dva poslanci na to upozornili. Tam mohlo dojít překlopení třeba 7, 8 hlasů. Ale těch 6 teď se bojí, nebo se radši do toho nevrtají,
protože by byl třeba, nevím, humbuk, že tohleto a tohleto měli hlasovat tak, nehlasovali, to znamená, nechávají to takhle jakoby odeznít, jako aby se prostě do toho jako nevrtalo a ve skutečnosti tam to může být úplně, ale úplně jinak. No, vezměte si, kdyby třeba ten zmíněný poslanec za KDU-ČSL, kdyby si třeba toho nevšiml. On si toho všiml tam v tom zápisu, v tom stenozáznamu, tam je to uvedené. On si toho všiml, on požádal o slovo, on na to upozornil, že hlasoval proti, má pro, a na jeho vlastně výzvu si toho všiml ještě i Kalousek, že najednou kouká Kalousek a že no jo, vlastně on to má taky, jakože hlasoval pro, když hlasoval proti. To znamená, že kdyby na to Juránek nereagoval, ani Kalousek by nespochybnil a vůbec by si toho nevšiml. Chápete? Víte, kolik takových situací za volební období může být v poslanecké sněmovně, kdy software překlopí při těsném hlasování 4, 5, 6, 8, 10 hlasů různě v poslanecké sněmovně v různých stranách, aby to takzvaně prošlo anebo neprošlo podle toho, co má nebo nemá projít? Protože ta zpětná kontrola tam nikde není. Ta je pouze na pozornosti těch poslanců. Protože jakmile poslanec nespochybní těsně okamžitě, a prosím vás, na to je jenom pár vteřin. Na spochybnění hlasování jenom pár vteřin po skončení hlasování, když vyjde desetina tohleto, tak když jde na další hlasování, potom zpětně už on si to nemůže říct, a jsem teď před půl hodinou měl nějaké hlasování, jsem to vzpomněl. To znamená, tam už je to problematické. Oni musí být pozorní hned. A když ta pozornost tam není, tak zkrátka je to překlopené už na pořad. Jako kdyby hlasoval pro. Samozřejmě, že jsou tam asi mechanismy, které umožňují třeba, já nevím, za dva, za tři dny, za půl, no nevím, jestli za půl roku, ale to už asi ne, ale překlápět a vracet prostě něco zpátky, co bylo překlopeno, je velice komplikované. Takže dávám jako tady k pozornosti tuhletu situaci, kdy opravdu si musí lidé všímat i toho, co se děje v poslanecké sněmovně přímo za bílého dne. To znamená, to není jenom ve Spojených státech, aby se řeklo, tam mají bordel, no jo, Soros tam takzvaně fejkuje volby. No. Jen aby náhodou nefejkoval i to hlasování v poslanecké sněmovně. Jen aby náhodou se neukázalo, že ten software někdy v 90. letech, který už taky bude velmi vousatý, předpokládám, jestli náhodou ho taky někdo za pomoci fondu George Sereše nenaprogramoval. Víte, v těch 90. letech, kdo zařizoval ty softwary sčítací do té poslanecké sněmovny, když ta maštal se jako tenkrát jako bílila a předělávala se na poslaneckou sněmovnu, to byla původně jízdárna, že tam byly koně, jako maštal, že jo, ještě z Rakouska-Uherska, takže když to předělávali, tak kdo to tam jako instaloval, kdo to naprogramoval a tak dále, jestli to tam někdo aktualizuje, jestli tam někdo chybí, jako ne chybí, ale jestli tam někdo loví případné chyby v tom systému, kdo to audituje, kdo to prověřuje a tak dále, a tak dále. Protože logicky přece, jestliže se to objevuje tak často v poslanecké sněmovně, a to víte, vždycky čas od času vidíte, že někdo řekne, zpochybňuji hlasování, protože já jsem hlasoval pro nebo proti a já to mám přesně obráceně na sjetině. To se děje neustále, každou chvíli a pořád neustále se jako říká, no jo, on nebo ona, oni se překlepli, nebo něco se stalo, tak to zase změnili, ale to je vyloučený. Ano, může se to stát čas od času, že někdo se překlepne, ale prosím vás, tohle to se stává velmi často. A když se to stane u dvou lidí během jednoho hlasování, to už není náhoda. A zvláště ne u tak důležitého hlasování, jako je prodloužení výjimečného, respektive nouzového stavu. Tam ti poslanci si dávají velmi sakra majzla pozor, protože to je žhavé téma, to je velice vůči voličům velice ošemetné téma, tam si každý ten poslanec radši se ani nepřihlásí na to hlasování, aby se nemusel zúčastňovat toho ošemetného hlasování, že?
Takže on, tak co udělá, že jo? Tak když on chce hlasovat proti, no tak on si tam dá pozor, aby místo toho zeleného tlačítka, že tam musí zmáčknout to červené, to znamená, on si musí dát pozor, že je proti, aby tam nedal to zelené. Takže to není vůbec žádná legrace. A vidíte, probíhá to úplně klasicky a standardně takovým způsobem, že nikdo to jako neřeší, maximálně se hlasuje o tom, že se bude hlasovat znovu a po druhý už teda jako snad to nikdo nepřeklopí. Už to bude v pořádku. Jo, tohle to je síla. To je síla, to už, víte, to jsou ty trhliny v informačním poli, které ukazují na tu korupci. Obrovská korupce a skorumpovanost takzvaného demokratického systému, volebních systémů a tak dále a tak dále. Je rok 2020, oni už si ani nedávají pozor, protože už do značné míry je hotovo v mnoha, řekněme, odvětvích, mnoha úrovních jednotlivých společností, ale přesto by to nemělo být lidem vůbec jedno, protože ti poslanci zastupují vaše zájmy a ono je velmi těžké je donutit a dokopat k tomu, aby hlasovali ve váš prospěch. To víte velice dobře. Vy si zvolíte nějakou stranu, dáte jí důvěru, že jo, strana se dostane, že jo, hlasy vlastenců. Je těžké je přesvědčit, aby hlasovali pro to a to a to a to konkrétně v dané věci. A oni, když třeba teda hlasujou, tak najednou zjistí, že jim někdo překlopí hlas. Tady jim překlopí, tamhle jim překlopí, tohleto. No a třeba oni to vezmou to tak, že když jsou to věci, na které oni dávají pozor, tak oni to zkusí překlopit u jiných lidí, o kterých vědí, že nemusí dávat pozor. Mají vytipované poslance. To znamená, ten, kdo hodně chlastá, kdo pospává, kdo se baví se svojí kolegyní, že jo, vedle v poslanecké lavici, kdo tomu nedává pozornost, nevěnuje se tomu, to znamená, oni mají vytipovaných třeba 20, 30, 40 poslanců a těmto poslancům prostě překlápí hlasy, protože vidí, že velmi často prostě si toho nevšimnou, že pár hlasů tady, pár hlasů tamhle se překlopí. Může to mít i jiný účel, takzvanou diskreditaci, řízenou, plánovanou. Pokud ten poslanec se nedává pozor, tak se třeba stane, že najednou se objeví ve sjetině, že hlasoval pro podporu dotací třeba pro uprchlíky. A protože bude nepozorný, tak se třeba ukáže za rok, za dva, že třeba, pane poslanče, vy jste tady ten člen tady té strany a vy jste před dvěma roky přece hlasoval tady pro podporu uprchlíků, on se úplně zhrozí, řekne, co to je za blbost, vy si vymýšlíte. On se podívá na sjetinu a on zjistí, že před dvěma rokama opravdu hlasoval, proto říká si, co to sakra má znamenat, já jsem přece nikdy nehlasoval. Jenže to tam je. Co je psáno, to je dáno. Nosaté právo. Chápete? To může mít i jiný účel, než jenom překlápění výsledků. Tam třeba ani nejde o překlopení výsledků, jenom o diskreditaci některých poslanců. Diskreditace. No dobré, to si představit poslanec, který před svými voliči říká, já jsem proti prodlužování výjimečných stavů, jsem proti tady tomu. A najednou by se třeba ukázalo, že hlasoval pro prodloužení nouzového stavu. On by si toho nevšiml, ono by to šlo do systému a najednou za dva měsíce, za tři měsíce by mu to třeba nějaká novinářka z nějakého livestreamu vmetla do očí. A pane poslanče, a když jste teda, vy jste teda proti teda té migraci a vy jste teda i proti těm rouškám a vy jste proti tady těm věcem, proč jste před třemi měsíci toho a toho dne hlasoval pro prodloužení toho nouzového stavu? Proč jste hlasoval? A v tom okamžiku ten poslanec je zdiskreditovaný v mediální rovině i v očích veřejnosti. V tom okamžiku. Protože on udělal tu chybu, že nebyl pozorný při hlasování, že nesledoval sjetinu. Jak je tam zapsaný? Jestli ten software mu nepřeklopil hlas. Chápete? No a takhle to funguje v kotlině nad Mahrálem už nějakých 30 let.
To je důsledek. Takže v tom Knesetu nestačí jenom, že tam dostanete svoje lidi, že oni mají problém se zastávat a řekněme prosazovat zájmy jednotlivých vlasteneckých hnutí, ale oni třeba, i když mají třeba tu tezi, že oni chtějí a oni mají tu snahu hlasovat proti, tak jim to překlopí. No v tomto případě to překlopili Kalouskovi a poslanci za stranu lidovou, tak by nás to jako nemuselo trápit, ale pozor. To může být jenom a díky tomu, že prostě pan poslanec Juránek je pozorný. Protože kdyby ta pozornost tam nebyla, tak to normálně projde, je to započítat. Normálně. To se potom nedá oddiskutovat. Nedá. Takže já bych to teda takhle uzavřel. Máme 20 hodin, dali bychom si krátkou přestávku, nějakých 5, 6, 7 minut a potom bychom se pustili v druhé hodině do dalšího informačního bloku. Ano, VK, já jenom prosím tě, vydrž chvilku, já tady mám ještě komentář velmi stručný ohledně dánského případu, kde došlo k tomu, že před, myslím, že rokem plus minus na Facebooku vymázli a zrušili váš kanál Aeronetu, kde vy jste informovali o očkování, plošném očkování v Dánsku. Já jsem ti to poslal, rozklikni si ten odkaz na soukromém chatu. Je to z irského serveru grid.ie. A tam se jednalo o to, že kvůli tomu, že vás označili za fake, že to je hoax, že to je dezinformace, že nic jako plošné očkování v Dánsku neexistuje. A teď najednou byla publikovaná informace, že kvůli masovým protestům ohledně plošného očkování v Dánsku od toho dánská vláda upustila. Jo, čili... Ano, To byla ta kauza, to byla ta komentátorka nebo ta paní, která uvádí na pravou míru takzvané v uvozovkách dezinformace českých médií na české mutaci Facebooku. To byla paní Mordkovic z agentury AP. Ano. To byla ona. Na základě jejího článku, který vyvracel náš článek o této dánské kauze, tak nám Facebook zrušil kanál. A teď se ukazuje, teď je potvrzení toho, že to byla pravda. Samozřejmě, že to byla pravda, my tam nepíšeme žádné nesmysly. Bude nás taky zajímat, jaká bude reakce Facebooku. My to samozřejmě přeneseme i vlastně na agenturu AP a budeme vlastně požadovat nějakou satisfakci. Uvidíme, co z toho, jak to bude možné vlastně potom interpretovat, případně nějaké odškodnění. Nevíme, jako co, jako my nechceme působit už na Facebooku, Facebook je zprofanovaná platforma, ale každopádně tohle pouze je ukázka toho, jakým způsobem se likvidují nepohodlná média. Jo, takže takhle bych to na to asi reagoval. No a dáme si tu přestávku tak. A pustíme do dalšího tématu. Dáme si přestávku, po ní se podíváme na Slovensko a potom do Spojených států amerických. Budou to velmi výbušná témata, takže si na ně počkejte. Martine, dáme si chalany ze Slovenska. Jo, dáme si rod, ještě je čas, já jsem to tedy přečetl po česky, ale snad to nevadí, tak jdeme na to. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Ano, dámy a pánové, takže to byla pauzička v podání slovenské kapely Rod, ještě je čas, takže velmi ožehavé a aktuální téma, zase je to na nás. Vítku VK, jak jste na tom? My sice taky máme čas a nemáme ho tolik, jsme tady VK, takže můžeme na další téma. Dobře, je to vaše. Fajn. Zavařování brány úřadu slovenské vlády je symbolem konce svobody a volného pohybu v éře starého světového řádu. Slovenská policie při střelbě do demonstrantů zasáhla 15-letého chlapce přímo do hlavy. Svědecké video zachycuje okamžik zásahu projektilu do temene hlavy. Chlapci se začala řinout krev z hlavy doslova proudem. Podle lékaře došlo k zásahu cévy.
Ministr obrany označil na Facebooku občany na demonstraci za opice, rváče, extrémisty a psychopaty. Policie střílela z bezprostřední blízkosti do davu lidí gumovými či plastovými projektily, sonickými granáty a demonstranti křičeli, co si to dovolují, vždyť tu jsou lidé. Připomínka 31. výročí 17. listopadu novembra připomíná spíše definitivní pohřeb demokracie nejen na Slovensku. Slovensko je ale pouze v pilotním projektu covidizace společnosti v čele s pomateným pilotem, ale v zákulisí globální moci už je rozhodnuto o dalších krocích. Boris Johnson na virtuální schůzce v Londýně hostil předáky světových farmaceutických firem v čele s Billem Gatesem a řekl jim, že během předsednictví G7 prosadí Londýn opatření očkování ve všech vyspělých zemích. Američtí lékaři už publikovali dokument, za jakých podmínek budou očkování povinná, nejenom očkování na COVID-19, ale i na další viry a pandemie, které by prý mohly přijít. Tak pojďme nejprve na to Slovensko, VK, co se odehrálo na tom Slovensku, můžeme si to nějak popsat, respektive ten vývoj, všichni známe fakta, tam tím asi nebudeme příliš ztrácet čas, ale ten vývoj, který následoval potom. Jasně, jenom taková vsuvka ještě k prvnímu tématu. V první hodině dostal jsem informaci, že tu dohodu, že prý existuje v poslanecké sněmovně jakási gentlemanská dohoda o tom, že budou jednat jenom v poloviční sestavě, uveřejnil to na svém Twitteru pan Dominik Feri. Je tam odkaz, což něco neuvěřitelného. Takže pokud je to pravda, podívejte se na Twitter pana Dominika Ferryho, jakási gentlemanská dohoda, že jenom polovina lidí chodí do práce, do zaměstnání, druhá polovina hlasuje a když ta polovina hlasuje, tak ještě ke všemu ten software, který to tam sčítá, ještě překlápí hlasy. To znamená, ano, je to jejich nosaté právo, Kneset, tohle to je důsledek. Tohle to je přesně ono. Takže pokud tohleto, jako je pravda, pokud pan Dominik Feri opravdu, já nevím, tam něco prostě nepřelítlo prostě přes hlavu a že by měl nějaké vlčí mlhy, pokud je to pravda. Pokud je pravda, že se dohodli poslanci mezi sebou, že jenom polovina jich bude v poslanecké sněmovně zasedat a druhá polovina bude někde lauzírovat, možná v lepším případě budou sedět v tom baru, těch 100 poslanců. Víte proč? Dámy a pánové, to je to nejlepší. To je to nejkrásnější, to je to macaté chutpátko, nádherně vypasené. Víte, v čem spočívá? Víte, v čem to je? Že oni, aby nešířili covid, tak hlasují jenom v poloviční sestavě v poslanecké sněmovně. Asi je to myšleno tím, že jako sedí ob jedno křeslo, aby na sebe nepřenášeli covid. A víte, co dělá ta druhá stovka těch poslanců? Ti sedí v parlamentním bufetu, všichni pospolu, všichni se tam dávají do zobáku. 3 koruny chlebíčky a mají v prd nějaká protiepidemiologická opatření. To je celý. To je celý. Takže já jenom, víte, to jenom můžete vzít tu hůl a už s ní ani nemusíte mlátit, stačí zlomit na tou situaci. Zlomit tu hůl. Protože do značné míry je hotovo. Je vymalován. Tak. No a tohle to byla Česká republika. My můžeme plynule vlastně tu hůl vzít i na to Slovensko a úplně stejně ji přelomit. Proč? Z jakého důvodu? 17. listopadu teď vlastně v úterý tam byla v Bratislavě obrovská demonstrace. Podle odhadu tak někdo říká 100 000 lidí, bylo to sice rozkouskované na více míst, tam na jednom náměstí, na druhém. Někdo říká, že jich bylo jenom 70 000, 80 000. Prosím vás, tohleto, to už jsou detaily, to už jsou drobné. Ale k čemu tam došlo? Lidé tam přišli demonstrovat svůj nesouhlas, no samozřejmě, že s vládou pana Matoviče, to znamená s jeho epidemiologickými nebo protiepidemiologickými opatřeními, s jeho nápady na celoplošné očkování nebo testování, očkování přijdou až příští rok mimochodem, to znamená, že lidé s tím nesouhlasí, přišli tam demonstrovat. A k čemu tam došlo? V neděli, minulou neděli, 2 dny před 17. listopadem, to znamená 15. novembra, večer
okolo 18.30, tam bylo to video, svědek natočil, jak pracovníci technických služeb tam zavařují svářečkou tu železnou bránu, která vede do úřadu slovenské vlády. Zavařujou, je to v noci, tam prostě světla od té svářečky, tohle to všechno to zavařujou, svařujou to, aby to prostě nemohl nikdo jako potom prolomit tu bránu z těch demonstrantů a tak dále a tak dále. To znamená, to byl nějaký předvoj. Když potom přišlo to úterý a přišla ta demonstrace, tak tam přišli lidé, že jo, přišli tam, byly tam projevy lidí, to znamená jednotlivých hostů, kteří tam vlastně měli projevy k těmto demonstrantům a tak dále a tak dále. A byli tam nasazeni policisté. Na těch videích, která tam jsou, tak tam byly pořádkové síly, ti těžkooděnci s těmi štíty, s těmi zbraněmi na gumové a plastové nebo plastové projektily, na vrhače vlastně těch sonických granátů. Zároveň tam byli policisté na koních, to znamená ty, řekněme, ty kavalérie jízdní. Takže tohle to tam všechno bylo a ta demonstrace byla naprosto pokojná, byla klidná, lidé skandovali, byly tam ty projevy, to znamená, ano, lidé byli naštvaní, to je jisté, ale nikde nedocházelo k žádnému páchání nějakého násilí nebo nějakého nepořádku, že by někdo rozbíjel výlohy, že by někdo zapaloval auta, že by někdo útočil na policisty, že by na ně házel nějaké zápalné lahve nebo že by po nich házeli kameny. Nic takového tam prostě zkrátka nebylo. To bylo normálně korektní, regulérní, mírumilovná demonstrace. Ano, padala tam tvrdá slova, ale to je součástí vlastně svobody projevu, to znamená při kritice vlády, ano, ale jinak naprosto korektní a úspěšná demonstrace, která ovšem měla děsivý průběh. Já si nedovedu představit, v jaké civilizované společnosti může vláda, režim, který se zaštiťuje nebo který vzešel z demokratických voleb a který minimálně o sobě prohlašuje, že demokratický, kterého idiota, kdo je zodpovědný, kdo spáchal ten zločin, že dal příkaz k zahájení palby proti slovenským občanům. Palby, která měla za oběť 15-letého kluka. Tedy za oběť myšleno v jeho zranění, nikoliv, že by zemřel, naštěstí tedy zapad pámbu, ale jeho zranění. To video, které totiž uniklo, jsme ho zeditovali, bylo tam několik videí z několika úhlů záběru, na to se podívejte, tak 15-letý chlapec přišel na demonstraci, měl mobilní telefon, natáčel průběh demonstrace mobilním telefonem a byl tam vlastně v té skupince těch lidí, nebo v tom davu, před právě tou zavařenou bránou úřadu vlády. Tam je to potom to video z toho vlastně centrálního profilu, které vlastně ukazuje, co se stalo. To znamená, on tam je v tom davu, on tam je s tím mobilním telefonem a on se otáčí takhle jako na pravou stranu a dívá se nahoru na nebe. To znamená, tam asi něco přelétávalo, předpokládám, protože to video, ta část toho videa je bez zvuku. Ale zřejmě to byl policejní vrtulník nahoře, nebo možná i dron policejní, který vlastně sledoval situaci, takže díval se nahoru, něco pozoroval. A v tom okamžiku došlo k jedné věci. Dav před ním se prudce rozestoupil a lidé začali s hrůzou utíkat a rozestupovat se, protože policie spustila palbu, která stála za tím hrazením. Spustili palbu. A jak se ten dav rozestoupil, tak přiletěla střela a on naštěstí byl otočený v té chvíli zády k tomu policejnímu kordonu. Zády. A ta střela ho trefila do úrovně očí, ale zezadu, do temene hlavy. Kdyby byl otočený v tom okamžiku čelem, tak je nadosmrtně mrzák, protože by mu ta zbraň, ten projektil by mu vyrazil oko. No, ta druhá část videa, nebo ten začátek vlastně toho ukazuje,
jak dvojice vlastně lidí, jedna slečna ještě s mužem, tam vlastně mu ošetřují tu ránu, jak mu to prostě hřine, ta krev se prostě z té rány, z těch vlasů, tam je vidět dokonce i vlastně to rozštěpení a rozříznutí té kůže pod vlasy, tam je to vidět, protože je to fotka v poměrně vysokém rozlišení, zblízka focená, takže tam je to vidět, jak mu to vytéká, stéká po krku dole pod mikinu úplně, prostě se mu řine krev. No tak podle lékaře byla zasažená céva, protože samozřejmě v té vlastně pokožce vlasové dole, tam jsou vlastně cévy pod tím, takže tam je spousta krve a když se to zasáhne, prořízne, tak prostě opravdu krve strašně moc. A ten chlapec byl samozřejmě v šoku, protože tohleto, když dostanete takovouhle pecku z automatické zbraně, to byl plastový, musel to být plastový projektil. Protože ten gumový, ten má trochu jinou charakteristiku. Ten gumový dělá modřiny. Ale ta guma nemá tu razanci, aby protrhla kůži. To znamená, to má jinou mechaniku účinku. Ale ty plastové, to je svinstvo. To přišlo samozřejmě ze Spojených států. Plastové pořádkové vlastně projektily pocházejí ze Spojených států, byly zavedeny už v 90. letech v USA. Je na ně vlastně velká kritika, protože jsou velice nebezpečné, mají mnohem větší tuhost a tvrdost a při dopadu na lidské tělo se rozštípnou a ty ostré hrany protrhnou kůži. Způsobují krvavá zranění. To bylo zavedeno při potlačování demonstrací v 90. roce v Los Angeles. Možná si pamatujete, když tam byly ty černošské demonstrace, tak policie tehdy vlastně zjistila, že gumové zbraně jsou neúčinné proti černochům rabujícím ulice Los Angeles. Tak policie tam tehdy pokusně, nebo jako testovací jako režim, zkusila plastové zbraně, které se ukázaly jako velice účinné, jenže ty způsobují samozřejmě poškození kůže, krvavá zranění a opravdu jsou velice nebezpečné. No a tohle to bylo nasazeno proti slovenským občanům. S největší pravděpodobností. Protože tohleto gumový projektil neumí. To neudělá. To je jedině plastový projektil. Takže znovu se ptám. Opozice na Slovensku je teď historicky v situaci, v okamžiku, kdy má nejenom politickou, ale morální povinnost k použití všech legálních ústavních prostředků a nástrojů k povalení této vlády, která ztratila nejenom důvěru svého lidu, ale stala se nepřítelem lidu. Jakákoliv vláda, dámy a pánové, která na vás vytáhne střelné zbraně, a to je jedno, jestli jsou naplněné ostrými náboji, nebo gumovými, nebo plastovými. Když taková vláda střílí do vašich dětí, musíte tu vládu položit. Jak prostředky musíte zvolit sami. To vám nikdo neřekne. Je mnoho prostředků. Podívejte se na Francii. Možnost číslo 1, vyhlášení generální stávky. Zastavení provozu republiky. Zastavení vlaku, autobusové přepravy, podniku, závodu, zásobování s cílem odstoupení vlády. Generální stávka. Za druhé, co se používá taktéž třeba ve Francii, tak je co používají francouzští zemědělci, jsou blokády silnic. To znamená, zemědělci vyjedou, zablokují silnice, dálnice a vyžadují požadavky po vládě. Je mnoho dalších možností, které se dají použít. Může dojít k tomu, to znamená, to je ta volba, nebo další třetí možnost, kterou navrhl pan Harabin, v tom vlastně minulý týden v tom videu, kde řekl, že když se, já opravdu teď nevím, jestli to je těch 40 nebo 50 poslanců Národní rady, to mě opravdu neberte za slovo, kolik je tam to kvorum, nebo je to jenom jeden nebo dva poslanci, když není Národní rada usnášení schopná, tak se rozpouští a vyhlašují se nové volby, to znamená několik poslanců, já teď opravdu nevím, neberte mě za slovo, fakt nevím,
kolik jich musí být, kolik jich musí složit mandáty a nikdo z náhradníků nesmí přijmout obsazení funkce. To znamená, nesmí nikdo přijmout, znamená, kdyby někdo třeba z poslanců, dejme tomu, já nevím, třeba Ficova Smeru podali demise, tak nikdo by nesměl jakoby z náhradníků Smeru nastoupit, aby vlastně ta podmínka byla splněna, to znamená, aby došlo k rozpuštění té sněmovny. Já opravdu nevím, jestli je to tak těžké pro ty politiky, nebo se bojí o ty své mandáty, že by příště už nebyli zvoleni, protože to, co vlastně vyplývá z chování i vlastně Matovičovy vlády, je, že si je jistý svojí pozicí, že vláda nepadne, protože má silnou podporu nejenom tedy koaličního partnera, že je pana Sulíka, ale má silnou podporu nebo minimálně zná charakter Národní rady. Ví, že nikdo to tam neudělá tak, že by se vzal mandátu a nikdo místo něho nenastoupil. Že by to zablokovali a že by takzvaně potom došlo k rozpuštění Národní rady. On si je tím velice jistý. Samozřejmě on musí znát daleko lépe, protože on byl dlouhou dobu, že v Národní radě, takže tam zná ty lidi, ty podmínky, ty procesy, zná je velmi dobře zblízka, úzce a ví, čeho jsou schopni, ale zároveň ví moc dobře, čeho schopni nejsou. Já jenom chci říct, že ve chvíli, podívejte se, tohleto, a to si Slováci musí uvědomit, tohleto ve chvíli, kdy se začíná střílet do lidí z automatických zbraní, to znamená, to jsou ty automatické zbraně, to jsou ty heklery klasické, které vlastně střílí ty plastové nebo gumové projektily, ale střílí do toho davu hlava nehlava. Podívejte se na to video, které tam v tom článku je. Ten závěr toho videa na ty střílející policisty. Kdo tam stojí na straně demonstrantů u těch zábran? No to je nějaká paní v brýlích, nějaká důchodkyně vedle, starší pán. A do těchto lidí nebo v těsně v jejich blízkosti tam policisté střílejí sonické granáty a střílí do lidí v úrovni hlavy. Výsledkem 15-letý chlapec, který stál uprostřed davu, on nebyl vepředu, jako v čele, aby se díval na policisty, on byl uprostřed toho davu a jenom kvůli tomu, že ten dav se prudce rozevřel, když uhýbal před střelbou, tak se to vlastně odkrylo a ten projektil střelil nebo trefil vlastně ze zadu do té hlavy, tak jenom díky tomu, to znamená, bylo vidět, že ti policisté nestřílejí na lidi nějak na nohy, na ruce nebo do úrovni vlastně trupu nebo takhle, ale míří na hlavu. Chápete? Na hlavu. Aby způsobili co největší poškození, zranění těm lidem, kteří tam jsou. Chápete? A někdo by řekl, že ti policisté, kteří tam byli, že pochybili, nebo že byli příliš aktivní, že byli příliš vzteklí, nebo takhle. Někdo by řekl, tedy osobní selhání by někdo řekl. Dámy a pánové, jste na omylu. Jste na omylu, protože když se přečtete ten článek, tak v tom článku vidíte fotografii Facebooku, facebookového profilu. Podívejte se na článek na Aeronet. Je tam reakce, jistý pán se ptá, já budu citovat, prečo nejděte mezi lidi? Ukludněj situaci, kde jste zakopaný? Ptá se jistý Robert, slovenského ministra obrany. A Jaroslav Naď, slovenský ministr obrany, na Facebooku tomuto pánovi odpovídá. Já normálních lidí nevidím demonstrovat, iba opice, bitkárou, extrémistou a psychopatou. Konec citace. Takže dámy a pánové, ne, toto není osobní selhání těch policistů, že střílí na hlavy lidí plastovými projektily. Ne. To je instrukce. Protože to nejsou lidé, nejsou to normální lidé, kteří tam demonstrovali,
podle ministra obrany to byly opice, tedy český bitkáři, český rváči, extrémisté a psychopati. Říct tohle někdo v Jižní Americe, tak možná vykoleduje kůlku mezi oči. Tohle to, kdyby se stalo v Americe, tak takový ministr okamžitě končí. Za tento výrok by měl slovenský ministr odstoupit, rezignovat. Co tam dělá ta opozice na Slovensku? Okamžitě. Okamžitě odstoupit. Okamžitě odvolat. A premiér by měl vyvodit osobní zodpovědnost za to, že policie střílí do slovenských občanů. Měl by rezignovat, měl by se omluvit, okamžitě rezignovat a vzhledem k tomu, co probíhá, by měl, samozřejmě by měly okamžitě proběhnout nové volby. To znamená, pokud si je jistý tím, že má důvěru občanů, ať proběhnou nové volby, ukázalo by se, a pokud ano, pokud by znovu vyhrál volby, tak by to znamenalo, ano, Slovensko je ztracený případ. Já neříkám, že by to tak nemohlo jako skončit. Možná je úplně všechno. Dneska se nemůžeme teď divit ničemu. Když se podíváte, kolik lidí na mainstreamu takzvaně skáče a obrazně řečeno hajluje pro roušky a kritizuje lidi, kteří si nedrží sociální odstupy. Stačí se podívat na ty ichtily v různých diskuzích na iDNESu a na Novinkách. Tam vidíte takový výkvět zvláštních divných lidí. Možná jsou to provokatéři, možná to je takové zvláštní, ale nemyslete si, jako, že tací lidé neexistují. Ne, ne, ne. Takto vymitých lidí s vymydlenými hlavami je strašně moc. V každé době, v každé situaci. Tady v Německu ve 30. letech to bylo 90% lidí bylo takhle vymitých. To znamená, jak se říkalo, jakože jedna vlast, jeden vůdce, jeden národ a tak dále. Takže to si nemyslete, že to je jenom v nějaké době, v nějaké éře. Tyhle ty diktátorsky založené režimy si získávají popularitu u takzvaných deprivantů. To jsou lidé, kteří vlastně nejsou schopni si vytvořit vlastní názor, ale přebírají ho od autorit. To jsou deprivanti. A takových lidí je strašně moc. Strašně moc. Podle odhadů tvoří většinu společnosti. Deprivanti. A čím tvrdší vůdce, tím větší podporu má. Lidé velmi tomuto velice podléhají. To jsou často samozřejmě chyby v procesech výchovy, rodinných procesů a tak dále, a tak dále. Určitě se mnozí z vás s tím setkali, že výchova někdy probíhá tak, že třeba rodiče říkají, a ty musíš poslouchat, co říká paní učitelka, to je autorita, po co říká pan ředitel a v zaměstnání, pan šéf, a tak to musíš poslouchat, a tak dále, a tak dále. Někdo tomu říká, že to je výchova ke slušnosti a jako takové té občanské slušnosti, ale pozor, pozor, tam je velice tenká linie, kdy takto vychované dítě se stane deprivantem. To znamená, není schopno si vytvářet a hlavně prosazovat vlastní názor. Přijímá pouze názory autorit. A přijímá je za své. A proces té deprivace potom probíhá vlastně tak, že to vidíte potom na těch různých mainstreamových diskuzních serverech, kde lidé skandují více roušek a více distancí a musíme jako ty lockdowny a tak dále a tak dále. Všechno, co řekne prostě ten někdo, kdo tam prostě má jakoby tu tvrdou pozici, tak všechno vlastně, aby to šlo podle něho a ti lidé ho slepě následují. To znamená, ten proces té deprivace je opravdu, opravdu neuvěřitelný a značný. A nemůžeme si myslet, že je to jinak na Slovensku. Že tam je to jinak, než je to ve zbytku světa. Ne, ne, ne. To znamená, ano, bylo tam 60, no možná 80 tisíc lidí na té demonstraci, budiš, ale ve chvíli, kdy vlastně tam někdo začíná střílet do lidí a je tam zraněný člověk, nezletilý a to, co se ukazuje, reakce té opozice, jsou taktéž naprosto tristní. Já nevím, co tam jako vymýšlí pan Pellegrini, ta jeho strana, že? Hlas SD, tedy odštěpená část Smeru, že oni vlastně se rozhodli, že udělají anketu mezi svými voliči a příznivci, jestli by chtěli předčasné volby. Co to má pro Boha znamenat? Pane Pellegrini,
současný premiér na Slovensku se dívá. Není jasné, jestli k tomu dal příkaz, nebo to prostě někdo, kdo má na starosti vnitro nebo obranu, já nevím, ale ve chvíli, kdy policejní nebo zásahové oddíly střílejí na výročí 17. novembra do občanů, tak nemůžete dělat ankety pro Boha. Musíte mít politickou odvahu udělat odpovídající kroky, vyvolat politické procesy, položit vládu, sundat tedy takzvaně ty mandáty, to znamená, aby byla zablokovaná Národní rada, aby bylo nutné vyvolat nové volby. Pan Harabín to jasně řekl v tom videu, jak to má fungovat. To znamená, udělejte to. Na co čekáte? Když ukážete slabost, okamžitě toho Igor Matovič využije. Využil toho včera. Protože pan Pellegrini je velice slabý, to je politicky, to znamená, to je vidět z těch reakcí, že nemá odvahu dělat některé důležité kroky samovolně, nechává to na to, až co řeknou voliči, až co řeknou v rámci ankety, výsledky a tak dále, tak dále. To znamená, okamžitě tím byl vyslán signál slabosti a okamžitě toho Igor Matovič zkušeně využil. Okamžitě měl vystoupení a řekl, že nakoupí 16 milionů nových antigenních testů a že zvažuje povinné očkování, že už to nebude dobrovolné, ale bude povinné. Je to ta novinka na Infovojně, ten nový článek, to se tam na to podívejte, to už určitě víte, pokud jste na Slovensku, takže to se tam na to podívejte. A to znamená, okamžitě využil situace slabosti a přešel do protiofenzívy. To je typický krok, když vůdce je pod tlakem a zjistí slabost opozice, okamžitě toho využije, okamžitě k posílení. To znamená nakoupení dalších testů, už to nebude dobrovolné, ne, další, někdy v průběhu prosince, před Vánocema, už povinně se budou špejle strkat do nosů 5 milionů slovenských občanů. Že nad tím uvažuje, tam napsal ten výrok pan Matovič. Proč? Proč si to dovoluje? No protože vidí, že opozice nemá odvahu takzvaně povalit vládu. Nemá odvahu. Protože oni ví, že jediná možnost by byla vzdát se těch mandátů, zablokovat situaci, aby Národní rada nebyla usnášení schopná a oni ví, že to neudělají, protože benefity, protože prebendy, protože jistota toho poslaneckého platu příští 4 roky. To je ten důvod. Protože Igor Matovič zná všechny ty poslance všech těch politických stran, jako je Smer, jako je Hlas, jako jsou všechny ty další strany. On je zná moc dobře přímo z toho parlamentu. On je má přečtené. Proto to funguje. Proto on může namísto, aby jako ustupoval, tak on přechází do protiofenzívy. V úterý byla obrovská demonstrace a on místo toho, aby vlastně byl jakoby v defenzívě, že tam byla prováděná střelba do občanů, tak on ještě více přitvrzuje. Oznamuje dalších 16 milionů antigenních testů a že tentokrát už to možná bude tak, že se bude testovat povinně. A co dělá opozice? Tiskové konference, kritika vlády. No. To je pěkné sice třeba na videu, ale to nemá naprosto jakoukoliv prostě šanci jako na nějaký úspěch. Pokud to bude jediná reakce opozice, tak ta Matovičova vláda normálně bude fungovat další 4 roky. Nebo už 3 teda jenom. Úplně normálně. A bude povinně testovat, na jaře bude povinně očkovat. Co bude dělat Hlas SD na jaře, až pan Matovič přijde s nápadem povinného očkování, až bude vakcína? No ona už bude koncem roku, ale než se dostane na Slovensko a na Českou republiku, že jo, to říkají, že by měla přijít až někdy ten březen nebo marec, tak nějak, jako že by to mělo přijít jako na ty sklady v Česku a na Slovensko. To znamená tam na tom jaře, na jaře povinné očkování.
To je naprosto jisté, to není jako jestli možná. Já vám říkám znovu, jestliže Matovič říká teď naprosto otevřeně, že zvažuje a uvažuje o povinném testování teď někdy v průběhu decembra, to znamená prosince, tak to myslí vážně. No a jaká by byla ta povinnost? No ta povinnost by musela vyplývat z nějakého zákona. A nebo by to byla takzvaně povinnost odvozená, to znamená, jako to bylo teď nedávno s tím, že kdo se nepřijde v uvozovkách dobrovolně testovat, tak nesmí do práce. To znamená, ta povinnost by byla přesunuta na zaměstnavatele. To znamená, vláda by dala vyhlášku, která by se zase neopírala o žádný zákon, zase by byla protiústavní, ale nikdo to neřeší, protože všichni mají V a tak dále. To znamená, to můžete dávat k soudům a k ústavnímu soudu stížnostně. To je strašně na dlouhé lokte, to trvá strašně dlouho. Mezitím bude 20 celoplošních testování, včetně těch očkování. To znamená, to je... Jediné řešení je opravdu povolení té vlády, to znamená tím ústavním způsobem, to znamená, že určitá část poslanců se vzdá těch mandátů, žádní noví náhradníci ty mandáty neobsadí, to se musí zajistit, a po uplynutí nějaké té doby, kdy není poslanecká sněmovna nebo Národní rada usnášení schopná, tak tedy podle ústavy se rozpouští parlament a jsou nové volby. To znamená, to je ta nejrychlejší cesta. Já předpokládám. No a víte, v politice to je naprosto neuvěřitelné, že opozice ve chvíli, kdy ministr obrany označuje v demokratické zemi, zdůrazňuji, ještě nemyslíme si, že by Slovensko bylo diktaturou ještě, toho klasického střihu, že nějaké rovníkové republiky někde v Africe. Ale jestliže v demokratické zemi na výročí 17. novembra listopadu, tedy boje za svobodu, vytáhnou policisté zbraně na své občany a začnou do nich střílet, tak musí padnout celá vláda. Musí padnout. Proto neexistuje žádná omluva. Co tam ta opozice dělá? Hraje si, hledá si alibi, dělá anketky mezi občany. Co to má pro Boha znamenat? To je reakce typu, já nevím, čističe sifonových odpadů. To není reakce politiků. Víte, proč je to tak důležité? Proč bychom mohli jako říct, nás vůbec nezajímá, co se děje v té zemi pod Tatrama. Ale tak máme čtvrtiny, jenom pozorní čtvrtiny do konce, jo? Ale toto je velice důležité. Myslím, že jenom ty Spojený státy ještě. Já vím, ale toto je, myslím, důležitější teď. My bychom se mohli ptát, jako proč se o ně zajímáme, ať oni to tam mají, jak to tam mají, nás to nemusí zajímat. Jenže pozor. Jde o to, že jak to dopadne na Slovensku, tak to bude v České republice, tak to bude všude v Evropě. Bude se to kopírovat. Kde myslíte, že Sebastian Kurz v Rakousku tenhle týden vzal ten nápad udělat plošný testování? Kde ho asi tak vzal ten nápad? Kontrolní otázka. Kde asi tak ho to napadlo? Kde asi tak čerpal nebo čerpá své zkušenosti? No samozřejmě od Igora z Trnavy. To je naprosto zjevné, to je naprosto jisté. Mluvíme tady o tom každou chvíli, každý pátek. Procesy globálního řízení se kopírují, nejsou izolované. Globalčiky vždycky si vyberou zemi, kde probíhá testování jako v laboratoři. Jestliže výsledky jsou uspokojivé, jsou okopírovány do všech dalších distriktů, jako v The Hunger Games. Úplně stejně. Jeden distrikt je vyzkoušený, tam to funguje, překopíruje se to do dalších ostatních distriktů v globálním řízení. To znamená, pokud tam nebude zakročeno, pokud tam bude dovoleno, aby toto probíhalo, to znamená systém takzvané covidizace společnosti, to znamená
uzurpování a omezování lidských práv pod záminkou zdravotní ochrany a protiepidemiologické ochrany, tak bude vymalováno v celé Evropě. Protože ty zkušenosti z toho Slovenska se překopírují do ostatních zemí, aniž byste řekli Švec. Tak rychle, s tak obrovskou rychlostí. Proto opozice na Slovensku teď má obrovskou zodpovědnost za celou Evropu. Za celou Evropu. Úplně. A opravdu nepřehání. Jak se zachová opozice na Slovensku teď, v těchto týdnech a měsících, no měsících to je dlouhá doba, v těchto dnech a týdnech, tak tak to bude vypadat v celé Evropě. Za několik měsíců. Já myslím, že to je jasné. Takže takhle bychom to uzavřeli, no a pustíme se ještě na posledních 15 minut tedy do těch Spojených států. Já to VK ani nebudu uvádět, možná bychom mohli plynule přejít do těch Spojených států, aniž bych uváděl ten úvod, máte to v popise. Ale jo, musíš uvést aspoň 2 minutky, já se musím napít, protože... Dobře. Dobře, tak fajn, já jenom, že mám málo času. Americká armáda pod novým velením provedla razii v datacentru ve Frankfurtu nad Mohanem. To jistě víte určitě, protože to je záležitost 5 dnů, 6 dnů stará zhruba. A ve Frankfurtu nad Mohanem zabavila server společnosti SCYTL, která zfalšovala výsledek amerických voleb. Informaci potvrdil republikánský kongresmen státu Texas. Podle uniklých informací z té razie Donald Trump vyhrál americké volby s drtivou převahou a získal 410 hlasů volitelů. Joe Biden pouze 128 hlasů volitelů. Ta razie byla provedena záhy poté, co Donald Trump vyhodil ministra obrany Marka Espera a nahradil další klíčové figury v Pentagonu svými loajalisty. Ve Spojených státech došlo podle informací k pokusům o státní převrat za pomoci interference do voleb ze strany cizích státních mocností. Auditní bezpečnostní firma z Dallasu následně také potvrdila dokonce, že hlasy amerických voličů končily na serveru ve Frankfurtu v Německu. Analytici z té texaské firmy zjistili, že ve zdrojovém kódu volebního softwaru společnosti Dominion, pro kterou firma SCYTL zajišťovala evropský server, se nachází malware QSnatch. Pro dálkový přístup, který umožňuje měnit hlasy voličů, přepisovat a vytvářet nové databáze, překlápět hlasy, přičítat a odečítat hlasy kandidátům, a to všechno v reálném čase přímo z cloudu, z ciziny, odkud jsou potom změny nahrávané zpátky do serveru a volebních mašin na úrovni volebních okresů a jednotlivých amerických států. Otázka pro laiky VK. Jak může jakýsi server z Frankfurtu nad Mohanem v Německu zasahovat a ovlivňovat volby ve Spojených státech na druhé straně Atlantiku? Co to má vlastně vůbec za logiku? No, já bych... V podstatě v těch Spojených státech se vlastně jakoby nejvíc jako teď přesunu na tu problematiku toho, jak vlastně probíhá sčítání těch hlasů a vlastně kdo vůbec zajišťuje sčítání amerických hlasů. Ono to má velkou souvislost, odkaz. Já jsem to chtěl vlastně odkázat na ten článek, který ještě není dokončený, ani ten překlad nemám, jsem vůbec dneska nestíhal, takže já to jenom v podstatě jakoby jenom předešlu, nebo respektive jenom lehce rozvinu, protože ten základ nebo všechno to gro vlastně bude v tom článku. Taková ochutnávka, teaser takovej trošku. Ano, přesně tak, je takový jakoby předkrm. Tohleto, ten hlavní problém spočívá v tom, že Sidney Powell jako hlavní advokátka tedy těch procesů zjišťování volebních čachrů ve Spojených státech, která pracuje pro Donalda Trumpa, tak zjistila, že v podstatě ty volební systémy, které se používají ve Spojených státech, to znamená ta firma, profláklá firma Dominion Software, že ve skutečnosti je jenom marketingovou společností. Marketingovou firmou, která má svoji jurisdikci, to znamená svoji centrálu, jako funguje tedy jako ve Spojených státech, ale ve skutečnosti vůbec není výrobcem toho volebního softwaru. Protože ten volební software vyrábí subdodavatel, to znamená subdodávka. No a tu subdodávku zajišťuje společnost Smartmatic. No a společnost Smartmatic je velmi zvláštní společnost, protože
To byla společnost, která vznikla původně za tím účelem, aby vyrobila volební software pro venezuelskou vládu Hugo Chávez v roce 2005. On byl asi objednávka už v roce 2004 a v roce 2005 a 6. A požadavek Hugo Chávez byl, aby bylo možné překlápět hlasy, aby prostě vždycky vyhrál volby. A na jeho objednávku tedy byl tento volební systém vyroben. A byl distribuován následně, protože měl velký úspěch, tak byl distribuován do 28 zemí světa. A teď otázka. Z bezpečnostních důvodů ještě Sidney Powell neuvedla, kterých 28 konkrétních států se to týká, protože na webu společnosti Dominion Voltex System, tak jsou sice uvedeny některé státy, ale rozhodně jich tam není 28. A nás by velice zajímalo, které konkrétní státy to jsou. Opravdu by nás to velmi zajímalo, protože bychom se možná divili, kde všude tento software se nachází. Ale co je důležité? Tento systém byl koupen a zakoupen i více než 30 americkými státy, tedy Spojených států amerických, více než 30 státy byl zakoupen. A kdo stojí vlastně za činností společnosti Smartmatic? No, je to společnost SGO Corporation, což je společnost, které šéfuje britský lord Mark Meloch Brown. No a to je člověk, to je globalista, bývalý zástupce šéfky Mezinárodního měnového fondu, bývalý místopředseda Světového ekonomického fóra, přímo pod Klausem Schwabem fungoval jako místopředseda. No ale především je to bývalý viceprezident George Soros Fund Investments a je to současný člen správní rady Open Society Institute, opět George Soros. To znamená, že americké volby sčítá software, který naprogramovala firma, kterou kontroluje přes lorda Marka Malocha Browna George Soros. Dámy a pánové, je vymalováno. Největší zemi, no ne největší zemi, ale největší vojenské zemi, nebo ekonomicky, politicky a vojensky silné zemi na světě, volbám ve Spojených státech šéfuje George Soros, který má pod palcem volební systémy ve 30 amerických státech. Přičemž ve většině těch takzvaných swing states, v těch státech, které rozhodují americké volby. No a další poznatky, které vlastně zjistila Sidney Powell, tak to mám právě na ten článek, je to velice komplikované, ona tam vlastně mluví o mnoho zásadních věcech, lidi uvádí svědky, které oni získali přímo z vlády Hugo Chávez, vysoké vojenské důstojníky, kteří měli za úkol provést takzvané nasazení a deployment volebních systémů společnosti Dominion Voting ve Venezuele. Jak probíhali, mají svědky přímo, jak vlastně popisují, jak probíhá operace, jak probíhá práce s tímto volebním softwarem. A právě ona tam popsala, nebo tento důstojník, vysoký důstojník, který vlastně bude vypovídat před americkým nejvyšším soudem, tak jí popsal přesně, jak ten systém funguje. Ten systém je nastavený způsobem, že očekává určitý výsledek, který je pomocí skriptu nastaven tak, že překlápí hlasy od jednoho kandidáta k druhému. To je takzvaný automatický režim, do kterého se nemusí zasahovat. Automatický režim. To znamená, očekává se, že volby budou, že dopadnou rozdílem 2% nebo 3%. A ten systém zajistí, že ten vítěz, který jako má vyhrát ty volby, takže dostane přesně
o 2 až 3% více. Ten překlápěcí software dělá to, že odebírá hlasy od jednoho kandidáta a přiklápí na stranu druhého kandidáta. To je automatický systém. Jenže, jak tento důstojník vlastně uvedl, je tam jedna věc. Ve chvíli, kdy se očekávaný výsledek diametrálně liší od přednastaveného skriptu, tak to nestačí na výhru daného kandidáta. A to přesně se stalo v noci ze 3. na 4. listopadu při amerických volbách. Donald Trump totiž neočekávaně vyhrával s obrovským náskokem v těch klíčových státech. S obrovským. S tím oni nepočítali. To znamená, ten automatický překlápěcí systém nedokázal dohnat a vyrovnat náskok Donalda Trumpa. A v tom okamžiku, a oni mají vlastně místopřísežné prohlášení od tohoto důstojníka Chavezovy armády, který dezertoval a nyní se nachází na území Spojených států a je připravený vypovídat před nejvyšším soudem, tak on uvedl, že když dojde k této situaci, tak dálkově se ty sčítací servery schodí. Musí se zastavit. Schodí se a musí se ručně editovat seznamy výsledků. To trvá nějakou dobu. Musí se dopočítat a ručně vložit dálkově do sčítacích serverů hlasy pro kandidáta, který ztrácí tak mohutně, že samotné překlápění hlasů nepomohlo. To znamená, ručně se musí implementovat a implantovat umělé hlasy do volebních systémů. Trvá to několik hodin, protože se musí jednotlivé servery v jednotlivých okresech dálkově přeprogramovat. Jakmile je hotovo, systém se znovu jednorázově ve stejný okamžik nahodí. Přesně tohleto nastalo v 5 amerických státech v jeden okamžik v noci z 3. na 4. listopadu, když obrovské vedení Donalda Trumpa po 3 hodinách, kdy došlo k výpadku serverů ve stejnou chvíli a stejný okamžik v 5 amerických státech, po jejich nahození Donald Trump obrovsky začal ztrácet a prudce jednorázově najednou přibyly stovky tisíc hlasů Joe Bidenovi. To znamená, to je ten zásadní model, ten důkaz sfalšování amerických voleb a oni mají přímo svědka, který přímo je tedy člověkem, který spolupracuje přímo s Dominion Software. Je to člověk, který je zevnitř Dominion Softwareu. Oni ho drží v tajnosti, protože je strach, že by ho oddělali. Někdo by ho oddělal. Člověk, tedy whistleblower zevnitř Dominion Software, který je připravený svědčit proti firmě, proti Dominion Software a bude svědčit o všech 28 zemích, kde tento sčítací software je nasazený. Software pod jurisdikcí George Sereše. Největší skandál v historii, který se překopíruje ze Spojených států do dalších 27 zemí. Teď je otázka, kde to bude. Už unikly 2 země, kde ten software se používá. Je to Belgie a Německo. Tady u nás. To znamená, to bude něco. To bude masakr. To znamená, kdo překlápil volby ve prospěch Angely Merkel, CDU, tady místní SPD a tak dále, a tak dále, a tak dále, a tak dále, a tak dále. To znamená, které ty další země to všechno jsou, kde tenhle software George Sereše se používá. Proto to je zásadní věc, zásadní video, zásadní článek, takže všechno vlastně uvidíte a přečtete si v tom novém článku, v tom chystaném. No a já bych teda jenom řekl k tomu tu zásadní věc, že znovu bych to měl jenom uzavřít. Toto je to, co se děje ve velkém ve Spojených státech pod vedením George Sereše. Nebuďte na pochybách, že to samé probíhá pod vedením George Sereše v mnohem menším i v daleko, daleko menších státech v Evropě, než jsou Spojené státy americké.
Takže takhle bych to ukončil, dáme si tedy přestávku nějakých 7 minut, zhruba tak, no a pustili bychom se potom do telefonických dotazů. Já bych VK jenom doplnil, počkej, to by tě možná taky mohlo zajímat. Ukrajina totiž zařadila Joea Bidena na seznam hledaných osob s obviněním pro těžký zločin, uvedla zpravodajská stanice OAN, nevím, jestli nějaká ukrajinská televizní stanice, ale tak to je čerstvá informace, kterou tady zrovna teď čtu, takže to je jenom bombonek nakonec. Pěkná informace, dobře, dobře. Tak fajn, dáme si pauzičku, Martine, dáme si nějaký výšičky dvě. Dobře, dobře, jdeme na to. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Jdeme se kouknout, jestli tedy máme naše dva hlavní protagonisty, pana VK a Vítka, už připojené, jestli se slyšíme. Ano. No, ano. Já jsem tady. Výborně. Já jenom chci, Martine, poprosit, jestli můžeme chviličku. Já jenom tady mám dotaz, jeden, který jsem slíbil, že Maru VK položím, že máme první hovor, tak opravdu chviličku VK. Taky prosím, jestli to bude moct být rychle. Dotaz paní Veroniky. Měla bych dotaz na pana VK, protože sama pracuji v americké IT korporátní společnosti a ráda bych věděla, zda má nějaké informace, jestli budou firmy jako IBM nabízet globální outsourcingový IT servis pro své zákazníky jako doposud i v budoucnu. A nebo bude například stěhovat své pobočky zpět do Spojených států, VK? No tak to je interní informace nebo interní rozhodování IBM, to já netuším. Jako, to znamená, každá firma si tohleto rozhoduje nějak sama podle konkrétní situace, ale to většinou, ty zahraniční pobočky většinou působí na takové bázi, že pokud mají velké klienty v dané konkrétní zemi, tak automaticky požadavek třeba daného korporátního zákazníka je, aby v místě daného státu byl přímo servis, přímo pobočka společnosti. To znamená, já nevím, nebo netuším a ani si nemyslím, že by IBM se začala stěhovat nebo stahovat zpátky. To nebylo jenom IBM, to byly korporátní firmy, IT firmy jako takové, jo? Ona byla jako příklad. Dobře, ale tohle to se týká, v podstatě to je vnitřní korporátní struktura. To máte stejné jako se společností Oracle, to znamená, která poskytuje služby třeba ministerstvu vnitra, ministerstvu obrany, mnoha zemí, nejenom tady v Německu, ale zkrátka musí mít zastoupení v dané zemi. I když je to americká firma, tak tady má samozřejmě svoji německou centrálu Oracle. Takže to je, já myslím, že v současné době jako s tou covidovou krizi se to jako tak zase nějak jako úplně přehání, že globální firmy se budou stahovat. Tohle to ne. Ta likvidace se má týkat pouze živnostníků. Pouze živnostníků se má týkat malých firem, retailového sektoru, to znamená tlak na přechod na digitální ekonomiku nebo takzvanou čtvrtou průmyslovou revoluci a v ní vlastně rámec digitální ekonomiky, ale to se týká malých koncových retailových subjektů, se netýká korporací, ty naopak budou profitovat ze čtvrté průmyslové revoluce. Firmy jako IBM, jako Oracle, jako Amazon, další, vydělávají teď na této krizi, pandemické krizi, obrovské peníze jako nikdy předtím. Takže to je třeba rozlišovat. Takže nemusí mít nikdo žádné obavy. Stěhování poboček tady těch nadnárodních korporátních společností by připadlo jenom v případě nebo v úvahu, když firma by třeba měla doma nějaké obrovské ekonomické potíže, ale to se myslím netýká současných společností tady toho korporátního charakteru, nadnárodního vůbec ne. Jako jo? Takže to můžu uklidnit, to nic se takové určitě chystat nebude. Tak dáme prostor posluchači. Martine? Halo, tak slyšíme se? Ano, slyšíme se. Dobrý večer. Výborně, dobrý večer. Tak můžete tak, položit ne, otázky. Já jenom přeruším, je tam nějaké echo. Možná se tam něco zmáčku, nějaký batu. Já jsem se chtěl říkat pana VK, že prostě ten koronavirus tady řádí je černá ruka.
a z 2. na 3. října tady od turnova na Liberec byla prostě ta obloha úplně šrafovaná s těma chemikáliema, že jak rozprašujou, tím chemtrails. A vlastně dcera mi onemocněla 7. na 8. a její přítel tak jo, chvilku po tom práškování v podstatě a můj kamarád mi sdělil, že jsem tohle viděl, že prostě jsem tohle viděl, když jsem šel ráno na denní službu 3., kde jsem to viděl, máš do Liberce, že to prostě na té obloze je. To říkal, že jeho kamarád to viděl přímo to letadlo 30. dubna, to znamená, jak jsou ty čarodějnice, takže to taky viděl a hned na to vlastně začínali onemocnit zase tím koronavirem. Ale tohle to je jako spíš svědectví, ale se zeptat, když to teda poškodí ty plíce, jakože to hodně poškodí ty sklípky v těch plících, tak jestli je na to nějaká léčba, nebo to je trvalý, to nevím ještě. To asi moje otázka celá, děkuju moc. Nasledanou. Tak, zdravíme do Liberce, hezký večer. No, já děkuju za dotaz, ale o tom jsme hovořili vlastně na jaře, o tom zvláštním vlastně jakoby kobercování nad jednotlivými úseky vlastně krajin různě v Evropě, tam, kde vlastně vznikají ty stoupavé vzdušné proudy, o tom je spousta článků na Aeronetu, jsem tam uveřejňoval, to znamená, to je ta problematika vlastně toho podezření, že vlastně ty stoupavé kontinentální proudy, ty vzdušné masy, které vlastně se pohybují ve velkých výškách, tak jsou používány jako přenašeče. Jo, to znamená pro různé látky, ať už jsou jakéhokoliv charakteru. Nicméně určitě jste si všimli, že i přes léto poletovala taková různá letadla posetmění, hlavně posetmění, to vrčelo prostě v nízké výšce a přeletávalo tam a zpátky, tam a zpátky, tam a zpátky. A hned poté, měsíc poté, začal obrovský masivní nárůst, křivka letěla nahoru v České republice, na Slovensku, v Polsku, v Maďarsku, najednou obrovská křivka pozitivně testovaných. Každý si musí domyslet, co to může znamenat. A pokud však máme kontakty, také lidé se stěžují, že přišli prostě z procházky a měli na jazyku chuť kovu. Kov. Jo, jako když lízáte kliku, mosaznou kliku u dveří, tak jako taková kovová chuť prostě, no a za několik dnů prostě hlásili, jako že mají covid a že jo, měli problémy a horečky a tyhle ty věci. Může to být náhoda, může to být smog, který někde se objevil, i když no, znovu, jako jo, to je velice těžké, protože smog zase se objevuje hlavně v zimních měsících a ne v létě, když jsme dostávali tady ty informace, takže ano, možné je úplně prostě všechno a já říkám, co se týče vlastně těch podivných přeletů, těch masivních přeletů bez označení tam a zpátky, to kobercování je velice podezřelé, obrovsky podezřelé, probíhá masově a jedna možnost je v podstatě, že chtějí vlastně, aby většina lidí byla pozitivně testovaná, to je jedna možnost, znamená, aby vycházely testy co nejvíce pozitivní, to by jako dávalo logický smysl. A pak je ta horší možnost, že opravdu je to ta látka, která má opravdu lidi učinit nějakým způsobem prostě nemocnými, ale to, proto nemáme žádné důkazy. To jako nemůžeme tady tvrdit, že to tak opravdu je, protože k tomu by museli být nějací svědci, nějací whistlebloweri, mít nějaké důkazy a předložit. Jako jo. Jinak je to pouze jenom spekulace a dezinformace, která by mohla napáchat nějaké obrovské škody, že někdo by třeba to přehnal do takové míry, že by začal mít strach chodit ven. Jo, že já nebudu chodit ven, ještě něco na mě, něco spadne, jo. To by bylo jako šíření nějaké paniky. Takže takhle to třeba je se na to dívat, že oni používají různé procesy systému řízení. Mluvíme o globalčicích. A COVID-19 je řízením na páté prioritě, na chemicko-biologické zcela jednoznačně. Ale do jaké hloubky oni používají toto řízení, jestli vlastně i ty přelety s tím mají těch letadel tam a zpátky, tam a zpátky, tam a zpátky, jestli s tím mají něco společného, to je opravdu
to je na hlubší zkoumání. Proto nemáme nějaké jednoznačné prostě prohlášení. Jo? Zatím nejsou žádné konkrétní důkazy, že by někdo z těch pilotů předstoupil a řekl by, byl by whistleblower a řekl by, já lítám pravidelně tady s tou nádrží a mám rozprašovat tam a tam nad těma místama, dostávám instrukce, kde mám lítat, v jakých horizontech, na jakých kótách a tak dále a tak dále. Kdyby někdo takový se objevil, vystoupil a třeba by anonymně poslal nějaké informace, dal by tomu nějaké fotografie, nějaké důkazy, že to není hoax, tak by to úplně měnilo situaci samozřejmě. Ale dokud takové důkazy nejsou, tak je to pouze všechno jenom spekulace. Takže takhle by na to odpověděl, no a dám prostě dalšímu volajícímu, pokud máme teda. Máme, tak Radovan, já ho zdravím a připojuji do vysílání, hezký večer. Pekný večer, pozdravujem do Čech, Radovan z města Košice, Slovensko. Slovenský spisovateľ Jozef Banáš vydal román do sibirského Altaja. Ja jenom do toho skočím. Parkine, je tam nejaké pípání v intervalech pravidelných. Slyším. Ale možná, že se nikdo snaží taky dovolat, si myslím. To je, jo, je to možné. Ruší to dotaz, ano, jo, volající velmi výrazně. Tak, povídejte, pane Radované, omlouvám se. Já jsem tady, počujeme se. Tak, slyšíme se, ale tam totiž do vás šlo nějaké pípání z toho důvodu, že se někdo snažil dovolat přes vás. Povídejte. Tak, pane Radovan, můžete povídat, můžete položit dotaz. Tak, pan Radovan to zřejmě položil. Jsem tady, ano. Ne, Radovan vás neslyší, ale nevím proč. Tak nevím. Ano, můžete položit otázku nějakou konkrétní. Jasné. Dobre, nedávno slovenský spisovateľ Jozef Banáš vydal román do sibirského Altaja. Natíska sa nám otázka. Prevrádza Banáš v románe z Altaja ruské štátne tajomstvá? Chodíva tam oddychovať aj Vladimír Putin? Altaj je vraj jedným zo 7 energetických centier planety. Je to mystický kraj, kde chodí tieto energie načerpávať samotný Vladimír Putin. A z tohto kraja pochádza aj jeden z najmocnejších mužov v Rusku, Sergej Šojgu, minister obrany, ktorého dedo bol šamanom a takisto vraj Sergeja Šojgu iniciovali ako šamana. A sám minister vraj ovláda šamanské rituály. Okrem iného, Sergej Šojgu dlhší čas žil medzi malým turkickým národom bojovníkom, vyznávajúcich zvláštne náboženstvo, zmes buddhizmu a kresťanstva. Vlastne vybudoval ruskú armádu, vyšperkoval špeciálne jednotky Spetsnaz a veľmi je takým verejným tajomstvom, že práve existujú ešte prísnejšie špeciálne jednotky, prísne tajné, o ktorých nikto nič nevie, ktoré sú práve Altajcami a ktoré pracujú so zvláštnymi energiami a šamanskými technikami. Je možné, že v tomto nejzapadnutom koute planety v sibirskom Altaji vzniká nejaká nová svetlá energia, ktorá bude mať moc vytvoriť alebo pretvoriť tento svet. Je to možné, že z tohto okruhu vznikne niekto, kto pozdejšie nahradí Vladimíra Putina, ako to bolo podobné kedysi v nejzápadnejším koute provincie, rímske provincie Judei, keď zišiel z tejto provincie Ježiš Nazaretky a tiež istým spôsobom pretvoril tvárnosť tohto sveta. Ďakuj a budú poslúchať. Dobře, ďakujeme. No, já děkuji za dotaz. Toto je velice komplexní téma, protože pokud se zajímáte, nebo pán se zajímá o takzvané energetické body našeho planetárního nosiče, nebo ty, vlastně, které jakoby emitují některé vlastně energetické síly, abychom to tak řekli, tak altajský region se nachází v podstatě na stejné, můžeme říkat na stejné rovnoběžce v stejném prostoru, jako je Ďáblovo moře, jako je Bermudský trojúhelník a tak dále. Tato místa se nacházejí i na jižní polokouli ve stejném v podstatě, řekněme, opačně, tedy obrazově převráceném vlastně úseku, tedy rovnoběžky. A z těchto míst, nebo těmito vlastně body, procházejí určité energie, které ovšem pozor,
To by byla chyba je zaměňovat za energie jako nějakých barev nebo nějakých hodnot nebo nějakých hodnotových rámců. Ta energie, která vlastně prochází, tak to jsou místa, kde vlastně dochází k deformacím gravitačního pole. A pokud se podíváte na vlastně na polohu na Altaje, tak když si vlastně po této rovnoběžce přejedete po všech vlastně regionech a místech, tak narazíte na zvláštní pozice různých měst, které mají různý význam a tak dále a tak dále. To jenom pro takové zvídavé čtenáře já nechávám, to je na daleko, daleko delší diskuzi. Ta problematika, to znamená toho v podstatě jakoby energetického vyzařování nebo určitých jakoby gravitačních deformací, které vlastně jsou součástí samozřejmě naší planety, tak jsou využívány okultními silami a okultními procesy řízení. Jedno z těch center je Londýn a druhým z těch center je Mahral. Dalším centrem je Altaj. Dalším centrem je Ďáblovo moře. Dalším centrem je Bermudský trojúhelník. Je to na... Znovu, tady se objevuje ten důvod, proč já nechci tady o těch věcech hovořit, protože mnoho lidí tohleto okultní záležitosti zaměňuje s určitým mysticismem, který je velice spojený s romantismem 19. století. Karel Hynek Mácha. Jednoznačně. Tam to je. Tam to přímo jako žije, by se dalo říct. Mysticismus, romantismus, záhadologie nebo něco, takový ten nádech, lidi to strašně, opravdu strašně přitahuje. Je to velice nebezpečné, protože tady mluvíme o okultních procesech řízení. To znamená centra, kde se soustředí kabala, centra, kde dochází k deformaci času prostoru, kde se takzvaně předávají energetické síly, kde dochází k zasvěcování vůdců jednotlivých světových států a soustátí, kde dochází ke kontaktu s určitými entitami díky určitým průchodům tím, že dochází k deformaci času, tak tohle to opravdu je daleko přes rozsah našeho povídání. Já si myslím, že ty dotazy jsou zrovna ty, které vlastně posunují náš pořad někam úplně jinam. Já říkám, to, co je vlastně možné pustit, tak já pouštím de facto v těch mých knihách a všechno ostatní má čas. A to z toho důvodu, že tak je zdáno. A teď zase nechci používat vlastně tady ty výrazy z různých ještě jiných vlastně, že hebrejských vlastně zdrojů, ale tohle to zrovna jako je tak pravdivě jako dané, že opravdu tak je zdáno a není dobré prostě rozebírat věci, které by lidi svedly na nebezpečnou cestu, jak tedy jejich osobní nebo vlastní soukromou cestu, tak i jejich rodin. Protože znovu, mysticismus, romantismus i velice snadno sklouzává nebo se dezinformuje nebo zaměňuje za okultní procesy řízení na této planetě. A přesně hovoření nebo mluvení zrovna o problematice Altaje, to je přesně to, kam bychom se dostali, kdybychom toto ještě více rozebírali. Takže pánovi bych na to takhle odpověděl a posuneme se na dalšího. Jo, tak hned ho beru do vysílání, svobodný vysílač. Hezký večer. Dobrý večer, tady Jerry, dobrý večer. Tak můžete položit dotaz. Ano, můžete položit dotaz, naslouchají. Právě teď? Ano. Dobrý večer, pane VK. Takovou otázku, jako no, ona včera, Sydney Powell, jo, ona říkala to, že prostě v tom Frankfurtu byla s americkou armádou prostě ten server a prostě říkala, že neví, která je to složka, jestli je to ta dobrá nebo ta špatná. Je to ta část armády, že dobrá nebo špatná, tak jestli byste k tomu něco mohl říct. A co se jako týká hypoteticky, jo, hypoteticky, kdyby prostě Donald Trump jako takhle, kdyby to šlo prostě k tomu Supreme Court, tomu nejvyššímu soudu a tam by jako Justice Clarence Thomas a
Jo, a Enikory Baird by prostě by rozhodli o tom, že bude rozhodovat o prezidentu delegáti kongresu, tak prostě pro koho by to bylo? Jakože kdo by z toho těžil? Bonus, to je potenciálně občanské války prostě, jo? Jakože jako kdo by zatím takhle. Potom ještě by mělo na poslední otázku, jestli jste se někdy setkal s zakladatelem Breitbartu, co v Izraeli založil, jo, Steve Bannon, jestli ho osobně znáte, a jestli jste se s ním setkal v Římě, v tom klášteru, co tam mají nad Římem, jestli prostě jste s ním byl osobně jako v kontaktu. Jo. Říjně, děkuji moc. Říjně, tam. Říjně. Se děkujeme. Děkujeme. Mějte se hezky, díky, naschle. Děkuju za dotaz. Děkuju za dotaz. No ano. Prosím vás, co se týče tedy Sidney Powell, tak komu by to bylo ku prospěchu, nebo kdyby to došlo tedy až do kongresu, no, pokud by to přesně to, co usiluje vlastně v podstatě celá ta skupina advokátů okolo Donalda Trumpa, Sidney Powell, Rudy Giuliani a další, pokud to dojde do amerického kongresu a americký kongres bude volit prezidenta a senát americký bude volit viceprezidenta, tak to samozřejmě bude ve prospěch Donalda Trumpa a Michaela Pence z jednoduchého důvodu, protože co se týče voleb, když tedy nebudou, nebo volitelé, takzvaní volitelé, se 14. prosince neschodnou, respektive nikdo ze dvou kandidátů, ať už je to Trump nebo Biden, nedostane 270 volitelů kvůli tomu, že nebude dostatek států, které budou mít hotové volební certifikace. To znamená, nenajde se 270 hlasů, tak to přejde do amerického kongresu. Americký kongres, dolní sněmovna, bude volit prezidenta způsobem, že každý jeden americký stát bude mít jeden hlas. A hlas to bude ten, nebo hlas bude skládat ten člen, buď demokrat nebo republikán, podle toho, kdo v daný okamžik při volbě ovládá Národní kongres daného státu v hlavním městě daného amerického státu. No a ty počty jsou naprosto jasné. 31 amerických států v této chvíli ovládají republikáni, 19 států jednotlivých národních kongresů, 19 států ovládají demokraté. Pokud bude americký prezident volen americkým kongresem, Donald Trump bude zvolen. 31-19. Naprosto jasné, naprosto dané. No a co se týče voleb v Senátu nahoře, tak tam je to jasné, tam to funguje zase trochu jinak, tam je to tou klasickou většinou, kterou tedy by měli mít stále republikáni a to by měl být Mike Pence. Ale jako komu, v čí je to prospěch? No, já jsem o tom několikrát hovořil. Donald Trump má pokračovat v budování Velkého Izraele. K tomu byl předurčen, k tomu byl dosazen a Donald Trump, když tedy dokončí, řekněme, tyto snahy a bude tedy znovu zvolen, tak to povede k rozpadu americké unie. Což je v podstatě to rozděluj a panuj, to znamená rozpad na demokratickou část, zřejmě by tam nastaly procesy takzvané secese, to znamená secession by bylo vlastně odtržení některých těch ultra, mega, echt demokraty řízených států, které to jsou tak zcela explicitně Kalifornie, pravděpodobně Illinois, některé další státy, no je jich zhruba těch 19. Některé nejsou tak extrémně ultralevicově, tedy tak nastavené, ale minimálně by se jich našlo asi 10 až 12, které by se odtrhly od americké unie, pokud by byl opravdu dosazen a znovu zvolen Donald Trump. To je cílem samozřejmě globalčeku. Rozbití Spojených států. To, co tam probíhá proti Trumpovi, je, znovu je třeba říct, to není práce globalistů. Tady znovu se ukazuje prostě, jaká je taková ta, jakoby ta nepříslušnost vlastně k těm zájmům procesu řízení. Toto je činnost amerického Deep State. To, co tam probíhá, to manipulování vole, to znamená, americký Deep State chce zachránit svůj řád, světový řád Pax Americana, což je v rozporu s globalisty a s jejich plány na odstavení Spojených států.
Já vím, že to je komplikované na pochopení, že úplně něco neuvěřitelného, ale ano, přesně tak to je. To znamená, kdyby byl Joe Biden zvolen, tak bude znovu jakoby rozšiřována ta americká moc po světě, posilování americké armády, amerického takzvaného dominia ve světě, což by šlo proti zájmům globalistů. Nemohou připustit. Takže tedy Donald Trump je v podstatě ve stejné situaci jako mnoho alternativních stran ve světě a i v Evropě, i v České republice. A tím, že se zasazují o pronárodní ukotvení, pro národní kotvu, tak v mnoha případech vlastně destruují ony, řekněme, státní procesy řízení, které drží jednotlivé státy tedy v nějakém konkrétním rámci, který do značné míry ještě jakoby co si garantují. Některé ty rámce, ať už je to Evropská unie, nebo je to, já nevím, svoboda cestování, pohybu. To znamená, víte, teď to je důležité si uvědomit. Evropská unie stála, stojí, otázka, jestli bude už v budoucnu stát, nedojde ke změně, na svobodném a volném pohybu zboží, osob, služeb a kapitálu. Čtyři volné pohyby. V době covidu to skončilo. A je otázka, jestli se to někdy vůbec ještě vrátí. To znamená, vidíte, a některé věci, které byly ještě dříve jakoby brány jako součást nějakých územních celků, jsou destruovány, ale nikoliv alternativou, ale procesem covidizace. Protože se dělá co? No, bourá se. Rozbíjí se starý světový řád a s tím starým světovým řádem se zhroutí i staré procesy globálního starého řízení, které byly nastaveny na systému, a všichni víte moc dobře, na kterém, na systému Pax Americana. Minimálně po roce 45 a minimálně a extra minimálně po roce 89. A respektive 91, potom po pádu Sovětského svazu. Takže Donald Trump tím, že prosazuje pronárodní zájmy, tak uvede Spojené státy do stavu izolace, což očekávají globalisté, což chtějí globalisté. A ve Spojených státech vedle toho už je vybudována, vychována generace, která jakmile se to stane a uvidí, že Trump je znovu prezidentem, spustí rozpad Spojených států zevnitř. To znamená, ten proces nemá řešení, dobrého řešení. Pokud tam nebude Trump, tak dojde k občanské válce, protože republikáni se zbraněmi si nikdy nenechají vzít své svobody. A občanská válka je druhá možnost. Násilná. Ale opět povede k izolaci Spojených států. To znamená, globalčiky vyhrajou v každém případě. Buď tedy Biden a občanská válka, a nebo Trump a rozpad americké unie. Jedno nebo druhé. Takže proto, když se díváte na ně všechny ty, řekněme, politické marionety, které vlastně tak jako mají různé cíle a Miloš Zeman posílá blahopřejné gratulace Bidenovi a ještě si rýpe do Trumpa, aby odstoupil a tak dále, no tak samozřejmě, tak jde vstříc, řekněme, oné cestě, že očekává, že ve Spojených státech tady bude občanská válka pod Bidenem, samozřejmě. Jemu je to už samozřejmě jedno, už žádné volby další před sebou nemá, takže on může odhalit své barvy, že, samozřejmě. No, tak ano, samozřejmě, vždycky jsme věděli o Miloši Zemanovi, že je kandidátem globalistů, globalčiky tedy, ale v téhleté chvíli vlastně aspoň vidíte, že ty procesy globálního řízení jsou de facto nastavené tak, že v téhle chvíli, když vyhrajou pronárodní procesy,
tak vedou už k té situaci, že část národa ty procesy nepřijme a dojde k rozvratu. Jo? V téhle té chvíli. Jako ve Spojených státech. To je, pozor, tohleto už platí nejen o Spojených státech, ale o většině zemí celé západní civilizace. To je samé, jako kdyby nějaké takové podobné procesy proběhly třeba v České republice, nebo kdyby proběhly třeba na Slovensku. To je stejné. To znamená, jenom chci říct, to je důležité, no, je že vracení, já vím, že to je dlouhé, ale to jsou těžké, složité otázky. A lidé, když pokládají složité otázky, tak je dlouhé odpovídání. Protože nelze prostě říct, tady jsou prostě globalisté, jedou jednu stopu a tady jsou prostě národovci, jedou druhou. To je tupé vnímání procesu řízení. Globalisté jsou na levé straně i na pravé straně. To znamená, tady prohrají, ale tady vyhrají. To znamená, oni nemůžou prohrát. Mají to pojištěné na první prioritě, na prvním procesu řízení. Výchova nové generace je již hotová. To znamená, i v těch Spojených státech, i v té Evropě, pokud by zvítězily některé pronárodní síly, hypoteticky, že by uchopili moc a šlo by se národně, tak ve společnosti by vznikl odpor, protože obrovská část lidí už chce jenom Evropu, už chce jenom globalizaci. To znamená, došlo by k občanské válce, došlo by k nepokoju, došlo by k povstání, došlo by k tlaku. Proto to je na opravdu velice složité vysvětlování toho, že po 30 letech v Evropě oni de facto jsou jenom krok od vítězství. Globalčik. Krok. No ale dáme prostor dalšímu volajícímu, aby jsme prostě ne, že moc rozebíráme jedno jediné téma, tak dáme prostor. Dobře, dobře, další volající je dám, a takže jí zdravím a vítám. Já ještě jsem tam. Ano, ano, už můžete. Už můžete. Dobrý večer. Aha. Tak to je, já se to jen vypnu. Dobrý večer, Petra, prosím vás, já jsem se chtěla zeptat, jako pěkně jste to zamotal, pane VK, a chtěla jsem, jestli byste mohl pokračovat v tom duchu, co to je ten velký Izrael, mi není jasný. A v čím souvisí i to, jak tenhle týden prý měla Merkelová si zařídit neomezenou moc a ještě k tomu jsem měla jaksi nějakým způsobem umožnit, aby byla jako Evropská unie s armádou, že si armáda, jako vybuduje armáda Evropské unie. A kolik vlastně jako těch sil se tady bere a do jaký míry vlastně, jako jestli se máme opravdu připravit na to, že bude válka, což teda na mě to tak působí. Tak mě to toho nevím, moc nezmotala. Dobře, děkujeme. Tak aspoň polovinu nebo třetinu toho, co Petra... No, já jsem slyšel jenom prostě plechový zvuk, já jsem slyšel minimum toho, co bylo vlastně řečeno, tak Vítku, potřebuju to přetlumočit. Aha, tak to já nevím, já si určitě všechno nepamatuju, ale Merkelová si měla nějakým způsobem ukotvit neomezenou moc v Německu tento týden a mělo něco takového proběhnout. Já jsem nic nezaznamenal v tomto duchu, ty ano. Já tuším asi, to je takzvaného, došlo k novelizaci, prošlo to na vládě, bude se to schvalovat, ještě to není, ještě to neprošlo Bundestagem. Je to něco, co se podobá zmocňovacímu zákonu pro Adolfa Hitlera z roku 1933 v rámci takzvaného zákona na zabraňování epidemií. To znamená, že vláda tam dostává moc omezovat osobní práva, osobní svobody. Ano, já jsem to zaregistroval. Je to velké téma a AfD se toho velmi jako výrazně jako s tím zabývá. Tam je ta problematika v tom, že de facto ta navrhovaná změna zákona má vlastně de facto umožnit omezování osobních styků, možnost de facto omezení občanských práv a svobod, shromažďování a tak dále. To znamená to samé, jakoby, co jako umožňují tedy různé ty nouzové zákony o nouzových stavech v České republice na Slovensku. Je to nebezpečné, samozřejmě. Je to nebezpečné, ale není to o nic nebezpečnější, než to, co je právě v ČR nebo na Slovensku.
To je pouze o implementaci. To znamená, ta implementace toho, když je prostě zneužita, tak je zneužita. To znamená, ano, je to nebezpečné, ta možnost, když tam je, že stát může zakázat demonstrace, stát pod rouškou tedy zdraví, tedy proces covidizace, my vám zakážeme se shromažďovat, protože by to třeba narušilo nějaké zdraví někoho někde, no tak pod rouškou tedy páté priority, chemicko-biologické, že ochrana zdraví, vám zakážeme občanská práva, zavřeme vás doma, jako Matovič zavřel na 10 dní doma slovenské občany, kteří se nepřišli, zdůrazňuji, dobrovolně otestovat tím šmejdem, že tím antigenním testem. No, to je úplně to stejné. No a Slováci se musí prostě proti tomu postavit. No ano, tak musí, tak jistě, tak když to neudělají oni, tak se to překopíruje do všech ostatních států. Jako myslíte si, že Babiš v České republice, jako že co dělá? No čeká, jak to dopadne u Igora. No, za kopcema. Čeká. A co myslíte, že dělal Sebastian Kurz celý minulý měsíc? No čekal, jak to dopadne na Slovensku, to testování. No a to si musíte uvědomit, to už není žádná prdel. Ano, globalčeky si vybrali Slovensko jako svoji laboratoř s bílejma myšma, s 5 milionama, a teď oni pozorují a sledují Klaus Schwab, šéf Světového ekonomického fóra, teď mluvil o Slovensku, že sleduje se zájmem kroky Matovičovy vlády. To je tři, jak jsem ten článek četl. No. Takže Klaus Schwab, šéf Světového ekonomického fóra, sleduje Slovensku. No jasně, samozřejmě, že sleduje. Laboratoř globalistů, když Slováci se nepostaví na odpor, je vymalováno v celé Evropě. Konec. Takže ta opozice tam má obrovskou zodpovědnost. Obrovskou, historickou zodpovědnost. Já nevím, jestli jim to někdo řekne tam v médiích, na Alternativě, že mají historickou odpovědnost teď v těchto dnech a týdnech. Historickou. Když ukážou slabost, Matovič je převálcuje. Oni ho podceňují. Obrovsky podceňují. On je, víte, proč on je schopný? Protože on je všeho schopný. To se nedá říct o těch ostatních politicích, kteří tam jsou. Ti nejsou všeho schopní. On je. A takový kádr, když je dosazený do funkce, je opravdu všeho schopný. Podívejte se, není ještě u moci ani jeden rok. A už se tam střílí do slovenských občanů při oslavách 17. novembra. Ještě ani rok není u moci a už střílí do občanů. Pro boha, Slováci, probuďte se. Než bude pozdě. Takhle jenom na to budu reagovat. No a dáme prostor dalšímu volajícímu, pokud máme někoho. Tak, slavný vysílač, hezký večer. Dobrý večer. Můžu se ptát, nebo ještě? Ano, už můžete teď položit otázku. Ano, prosím, zkuste se rádio ještě. Existuje v Americe vojenský server TheAge.com, kde bylo do roku 2025 zaznamenán úbytek obyvatel v Americe kolem 130 milionů a ty tabulky zmizely. Jestli o tom pan VK něco ví. A druhý dotaz, co bych chtěla zeptat, dneska mi někde proběhlo na internetu před očima, že pan Biden navrhl, že ustoupí od snahy dostat se do Bílého domu, když ho jakoby udělají beztrestně, jestli o tom něco ví. Tak, děkujeme. No, děkujeme za dotaz, tak o té první informaci nevím vůbec nic o nějakém serveru, to opravdu nevím, a co se týče o Bidenovi, že by za nějakou beztrestnost, to je nějaká interní informace, která se ke mně zatím nedostala, o Bidenovi. Není to vyloučený, vůbec ne, a jako dovedu si představit, že si udělá prostě nějaká dohoda, že prostě on nebude dělat další problémy, on ví, co na něho mají, a prostě takzvaně třeba ze zdravotních důvodů, řekne zdravotní důvody, odstupuje prostě z funkce, nebo ze zvolené funkce, nebo jakkoliv prostě. Ano, všechno je možné. Podle toho, co oni na něho vytáhnou, podle toho, co oni na něho mají, co mu ukážou, že na něho mají různé nahrávky a tak dále a tak dále. No, to, jak říkám, to ukáže nejbližší čas. Minimálně se to dozvíme do poloviny prosince, decembra. Takže to je
Všechno před náma. No, dáme další prostor teda někomu, kdo, jestli nám někdo volá ještě, nebo... Já se omlouvám, můžu zopakovat ten dotaz, který teda pan VK neslyšel. Jo. Dobře, ale to bylo ohledně té Merkelové. Ne, to bylo další. S tím vlastně souviselo to, že teda ta Merkelová toho dala, nebo respektive pan VK říkal, že teda to není úplně jistý, ale zajímalo mě prostě, co ten velký Izrael a kolik sil se tady vlastně pere. Jo. Jako o ten svět, jako v podstatě. Dobrá, děkujeme. Takže by mohl k tomu jako... No, děkuju. Já děkuju za dotaz, ale to jsou strašně těžké dotazy, které jsou minimálně na 4 hodiny vysvětlování a pochopí to 5% posluchačů. Koncept Izraele, ano, samozřejmě, když si dáte Great Israel v Google, tak vám to ukáže takovou tu mapu, že vlastně bývalá Mezopotámie a všechno, to je ten prostor, část Iráku, že Saudsko-arabský poloostrov, Egypt a tak dále, ale pozor. My mluvíme o Izraeli v okultních procesech řízení a systémových procesech řízení. Tady nejde o to, že by někdo prostě rozšiřoval Izrael někde do pouště v Egyptě a do pouště v Saudské Arábii a tam někde stavěl nějaké hranice, když tam všude poušť. Já doufám, že tohle je jasné, nebo to není jasné. Ten velký Izrael je konceptuální nástroj zotročení arabských národů a jejich podřízení židům. To je koncept velkého Izraele. Kdy Izrael bude mít hlavní město Jeruzalém, který se stane novým Babylonem, židé budou vládnout a budou vládnout nad Araby a křesťany. To je plán velkého Izraele. Pardon. Takže já doufám, že je to jasné. Halo, slyšíme se? Ano, máme dalšího telefonujícího. No, já jako, jak říkám, to bylo na dlouhou diskuzi a já doufám, že to lidi chápou, nebo jestli tady ten koncept jako zmatečný, jenom jako velice rychle zopakuju. Co udělal Trump teď před volbama, americkými volbama? No, uzavřel dohody, dojednal dohody, jeho, že jo, zeťák Kushner dohodnul vlastně mírové smlouvy mezi Izraelem a Spojenými arabskými emiráty a potom ještě i mezi Bahrajnem. To je začátek. Jak je to možné, že jo, Irán to kritizoval, že co to má znamenat, že je zrada arabských národů ze strany tady těch dvou arabských zemí. Ale to je přesně to, ono, to je budování velkého Izraele. Proč oni to udělali? Z jakého důvodu? No, protože na světě začíná být likvidován význam ropy. Ropa jde do elektriky. Celá západní civilizace jde do elektřiny pod rouškou ekologie, ale to nemá s ekologií nic společného. Globalčíkům je ekologie úplně upr. Jde o vybudování velkého Izraele. Jak je možné vybudovat velký Izrael? No jedině tak, že ty země arabské zkrachují. A jak můžou zkrachovat? No jedině tak, že padne cena a význam ropy, protože Evropa a západní civilizace přestane považovat ropu za tu hlavní surovinu pro svůj režim. Proto židovské organizace tak podporují přecházení na eko v celé západní civilizaci. Proto musíte místo plastových brček cucat kolu v McDonaldu papírovýma brčkama, protože všechno eko kvůli tomu, aby byl vybudován velký Izrael. I ta brčka plastová, která byla zrušená, mají s tím mnoho společného. Protože jsou vyrobena z ropy, ta plastová brčka. Chápete? Když nebude potřeba ropa, tak zkrachujou arabské národy. Budou muset sklonit hlavu a jít se zadlužovat u sionistických bank, stejně jako všechny ostatní světové gojské národy. Budou poraženy arabské národy, budou se muset sklonit a jako se sklonily Spojené arabské emiráty a Bahrajn, všechny další se budou muset sklonit a budou muset přijmout řízení domu Sion.
všechny se budou muset sklonit. Budou, aby si mohli půjčovat na své schodkové, už nově schodkové rozpočty u mezinárodních sionistických bank. Dosud nemuseli, protože měli ropu, kterou prodávali za co? Kontrolní otázka, za co prodávali ropu? Za petrodolar. Který přivedl k životu kdo? Richard Nixon. A tím vznikl co? Kdo? Systém Pax Americana. A proto chtějí, co globalčiky, zlikvidovat Pax Americana, americký stát, globální moci. Útok proti petrodolaru. Proto musí Donald Trump pokračovat v budování Velkého Izraele. Doufám, že už tomu rozumíte. Jak to do sebe zapadá. Pokud ne, tak já už nevím, jak to vysvětlit. Dobře, dáme prostor dalším volajícím. Dobře, dobře. Haló, haló, svobodný vysílač, dobrý večer. Dál, aby se... Už můžete? Jasně, nik se má. Dobrý. Tak, proč to otázku, hezký večer. Tak, já bych se chtěl pana Veka zeptat jednu věc. Ono jde o to, učíme teď Slováky. Dobré, pokladám otázku na pana Veka. Učíme Slováky, jak se měli zachovat, jak se měli zachovat poslanci a tak dále. Takže by to bylo lepší v České republice. Obávám, že ne, že by jsme byli úplně na stejném levelu jako na Slovensku. Toť vše, děkuju. Dobře, děkujeme. Tak, hezký večer. No, to bylo jako konstatování. Ano, víceméně konstatování, ale pán měl pravdu v tom, že pokud by se globalisté vybrali jako laboratoř Českou republiku, tak myslím, že tak jako mentálně v rámci národa, tak bychom byli asi tak zhruba na stejné úrovni. Co bychom se nechali líbit a co ne, tak to asi pán myslel. No, to je, já myslím, že to bylo, asi spíš myslím, že by to bylo ještě horší možná. Aspoň ti Slováci jsou schopní svolat na tu demonstraci aspoň 80 tisíc lidí. Přesně, přesně. V Praze, když se jde demonstrovat, tak tam přijde jich 500 do prkínka práce. Když jsme o tom někdo... Že? Je to tak? No, to je tragédie. Tak. To je tragédie. To je prostě tragédie. Takže jako ne, že by to dopadlo stejně. Mnohem hůř. Kdyby si globalčiky vybrali Českou republiku, dopadlo by to mnohem hůř. To je ta tragédie. No, proto Slováci musí bojovat za Čechy, no taky. No, to je asi takové lakonické konstatování, ale to jenom vystihuje realitu. To je prostě, mají obrovskou zodpovědnost za budoucnost Evropy. No a dáme prostor dalšímu volajícímu, pokud máme teda někoho. Máme. Připojuji do vysílání, hezký večer, svobodný vysílač, můžete položit otázku. A mám tady dva krátké dotazy na pana Veka. Telefon se značně ztrácí, je vám špatně rozumět. Já to vám ztrácí, ale nevím proč. Zkusím ještě jednou více nahlas, takže... Tágu, frakce SPD předložila nějaký diskuzní papír o 28. armády, která by podléhala... To dělá operátor. To je zase operátor, zase přerušuje volání znovu. Přesně, nedělá operátor, nevím, jestli spolu nebo telefonika dělá to. My se omlouváme, pánovi, opravdu nejste slyšet, vytrácí se nám to. Tak teď nevím vůbec zase. Tak, nevadí. Zkus to, Martine, položit, bohužel my se dnes omlouváme. VK pochytil si v rámci SPD v Německu, předložila něco o armádě, co jsem zaznamenal, nevíš. Prostě výpadky každou druhou vteřinu, prostě vypadnutí. To dělají operátoři, tohleto ruší vysílání. Já nevím.
Je to možné. Zkusíme dalšího posluchače, Martine, pokud někoho máme ještě do 22 hodin. Jo, přijímám hovor, slunný svět, hezký večer. Jak se slyšíme? Tu je Oto zo Spišské Nové Vsi. Vítek, ty jsi? Slyšíme se super, vás slyšíme na pohodě. No, protože to je jasné, protože slovenský operátoři neblokuje, protože je jenom český operátoři. Já tam prostě vás. Dobrá, o tom, proč je otázka, co je hezký večer? Haló? Tak, pane, můžete položit otázku, hezký večer. Tak, o tom, můžete položit otázku, slyším vás. No zdravím, to je o to, který vám poslal skladbu od ROD. Jo. Zo Slovenska. Pozdravujeme pana VK. No a ja mám len dve také otázočky, viac menej kratšie, aby nemusel pán Veka dlho odpovedať. Ja mám informácie, keďže dlhšie sa zaoberám globálnym dianím a podobne, že konečným riešením Izraela je presťahovať fyzicky Izrael do Ruska. A druhá vec, čo by nám mohol povedať pán Veka na projekt, ktorý vlastne existuje, ale nikto o ňom nehovorí, bol by riešením mnohých vecí, a to je projekt Venuša. Ďakujem. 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 To jsem zrovna slyšel, že vlastně de facto celý Izrael už v Rusku dávno je, jo, mimochodem kompletně v celém Kremlu to tam řídí, takže to bylo skvěle vystižený. Já doufám, že kdo se zajímá o ruské reálie, tak musí vědět, že Rusko je de facto druhý Izrael, minimálně těmi, kdo tam řídí vlastně ruské procesy řízení. A jmenovitě tady Vladimir Putin, který nejdřív volá Bibimu a potom rozhoduje, jestli se bude těžit dřevo na Sibiři. No, ten skandál, ale to je na jednou diskuzi. Ale chci říct, že problematika vlastně Izraele je do značné míry vlastně jenom výsledkem nebo důsledkem onoho původního rozhodnutí, tedy na začátku 20. století, Světový sionistický kongres se rozhodl tedy, že naplní ono talmudické proroctví, že země Izrael tedy znovu tedy jako vznikne jako země, která bude jakoby domovem jako židů, ale dojde k naplnění onoho talmudického proroctví, že bude zničena svými nepřáteli. To znamená, to byl ten hlavní archetyp vlastně vzniku Izraele. Izrael nikdy se neměl stát trvalým bydlištěm židů. Proto si všimněte, že po vzniku Izraele se nikdo z těch, řekněme, bankéřů, největších sionistů, nepřestěhoval ani na jednu minutu do Izraele. Ani na jednu minutu. Poslali tam jenom vystěhovalce po druhé světové válce. To znamená ti, kteří přežili koncentráky. Do té pouště. Jenom ty. To je takový to chucpe. To je opravdu jenom je. Oni přežili koncentráky a oni je dali na lodě a oni je poslali do Izraela. Tam do těch těžkých, tvrdých podmínek. Nic. Poušť. A v lepším případě polopoušť. Aby tam prostě někde prostě... No víte přece, jak vznikaly kibuce. Kibuce, že od roku 48, 49, 50. Tam přijížděli a tam prostě byla půda, která byla neobdělávatelná. Museli přivážet půdu z Evropy. Víte, že přiváželi půdu, zeminu, nahrabanou na lodích z Evropy, aby tam měli kde co pěstovat. Proč, pro Boha? Chápete? Ani jeden z těch sionistů, kteří byli v čele světového sionistického hnutí, ani jeden nepřestěhoval svoje banky přestěhovali do Izraele, své domy, své korporace. Ne, nic. Ty korporace dodnes zůstávají ve Švýcarsku, v Londýně, v New Yorku, v Tokiu, v Pekingu, v Šanghaji, v Dílí, v Římě, v Moskvě, ve Stockholmu, v Oslu.
v Kodani, v Praze. Chápete? Já doufám, že chápete. No, takhle bych uzavřel tady naše dnešní povídání. Máme 22.01. Já doufám teda, že se vám to dneska líbilo, že zase jsme probrali nějaká témata, tedy minimálně to penzum, které vždycky tak jako probíráme každý týden. Já se loučím s tebou, Vítku, i s tebou, Martine, se všemi našimi posluchači a čtenáři. No a pokud si najdete čas, tak zase příští týden po 19. hodině opět probereme aktuální témata z domova i ze světa. Takže pro tuto chvíli vám přeji pěknou, krásnou, dobrou noc. Já se s tebou také loučím, VK, i s tebou, Martiny, s vámi, milí posluchači, děkujeme vám za vaše telefonáty, omlouváme se za technické komplikace, potíže, příště to snad bude lepší, já se jdu konečně po obědě lehce na večeře, vezmu si asi tak 3 nakladané uhorky, okurky a pak mezi tím se to nauploaduje na server, na archiv a na YouTube, takže se můžete těšit, za chvilku tam máte dnešní pořad. Takže to by bylo všechno, zdravím vás, přijďte, mějte hezký víkend, no a příští týden jsme tu opět s vámi, jako my pořád 24 hodin denně, ale příští pátek od 7 hodin, pokud si na nás uděláte čas, budeme velmi rádi. Mějte se hezky, ahoj. Mějte se krásně, naslyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.